Přátelé, vítejte v dalším díle Kytarové zbrojnice, tady Maťo Mišík a dneska tady mám mého kamaráda Jardu Hlešice. Ahoj Maťo. Čau, čau. Ahoj, zdravím vás. Pokud Jardu neznáte, přátelé, tak určitě znáte svou kapelu Support Lesbians, kde Jarda fakt dlouhou dobu hrál. Ale Jarda je taky producent, který stojí za hromadou skvělých desek, třeba kabáty si dělal, že jo, James Cole. S Pipes and Pines jsem teď naposledy dělal s Jamesem, tady v podstatě máme studio dohromady, takže s Jamesem spolupracujeme. Barandov studio. Přesně tak. No ale já tě tady mám dneska jako kytaristu, takže trošku jako nalákáme diváky, co v dnešním díle můžou vidět, tak co nám ukážeš? Ukážu vám určitě nějakou kytaru, protože tvůj pořad se jmenuje Kytarová zbrojnice, takže předpoklad je jasný. Budem se bavit asi o kytarách, budem se bavit primárně o kytarách, na který hraju hodně živě, ale i na ně hodně točíš, to je zajímavý právě. Točím, používáme v různých nahrávkách, takže jsou to věci, které jsou prověřené pro mě. Podíváme se na to, budou to i akustiky, elektriky. Nějaký elektriky, nějaký pěkný akustiky. Pěkný aparáty vidím tady. Něco tady je, no. Tak jo, tak jdeme na to. Super, těším se. Tak Jardo, vítej teda, jsem rád, že... Ty vítej. Já, to je vždycky u někoho jsem a vždycky říkám, vítej v mém pořadu, no vítej u mě doma. Tak jsme tady v Barandov studiu, tady jsem vlastně poprvý, tak točíme v profesionálním studiu, přátelé. Na Barandově, kde jinde by se měla točit kytarová zbrojnice, než skoro ve filmových studiích. A někde jinde točit v obraz, než na Barandově. Ano, přesně tak. Já jsem si říkal, jak to jako uvedu tady ten díl s tebou a přemýšlel jsem, kde jsem tě vlastně na tebe poprvé narazil. A vytáhl jsem takovou vzpomínku i pro mě, jako překvapilo. No, já jsem chodil na výtvarnou školu, takovou soukromou výtvarku. A chodil jsem tam společně s Honzou Homolou. A tehdy právě se rozjížděli začali jsme oba hrát na ty kytary a tak, jak jsme se o to začali zajímat a teďka jako najednou vylítla jaká nová kapela, jako Support Lesbians a hrozně se o tom všichni mluvili. No a my jsme s Honzou začali na vás nějak chodit a tehdy si pamatuju, že jsem byl na nějakém koncertě u Zoufalců. To byl skvělý klub. A tam jsem tě poprvé viděl a to jsem si říkal, tyjo, to je kapela, to je fakt jak ty západňácký prostě, jaký crossoverový kapely. A potom právě bylo právě vtipný, že s tím Honzou Homolou jsme jak začínali ty kytary a teďka jako já jsem takový jako hubenej, jo, a já jsem podobný, jako jsem měl ty dlouhý vlasy, ty jsi měl taky dlouhý vlasy a Honza zase jako víc měl toho jako toho Hinka, tak jsme vás vždycky jako parodovali. Vždycky jsme dělali jako, že jsme ty Support Lesbians, já jsem dělal s těma vlasama, ty jsi měl taky tu hlavu vždycky na straně a Honza vždycky dělal s tou pusou jako toho Hinka. Takže jsme si z vás dělali prdel. To jste dobře dělali, protože my jsme si samozřejmě dělali prdel sami ze sebe tenkrát jako hodně. Celý ty 90. byla jako jedna velká legrace, takže jsem rád, že jsme se takhle poznali. A já si tě pamatuju vlastně až po tom, co jsme chodili. Vy jste měli, nebo ve vašem baráku byl klub, který se jmenoval Messenger Bar. Jo, to je pravda. Tam jsme to hodně proseděli. A zrovna dneska jsem mluvil s Kubou Hajkem, což je kadeřník, který ten bar měl, takže dneska jsme na vás vzpomínali. Já jsem říkal, že dneska jdu zrovna točit s tebou tady to show, takže všechno se spojilo. 90. byly dobrý, jo, byla velká legrace a jsem rád, že jsme se díky ním poznali. Hele, mám pro tebe pár dárečků. Wow, to je super. Ať ty vidí, hele, byly Vánoce. Já tak, neslavím, takže já jsem za každý dárek rád. Tak tady prosím tě od takového nového partnera Jasná věc, celkem zajímavý online magazín, tak tady mám pro tebe. Já to hned rozbalím. Dárek můžeš, je to knížka a nevím jaká. Tak se to hned dozvíš. Právě vždycky si mi říkali, hele, a potom bude hostem, mu vybereme nějaký dárek. Tak tady jsem dostal dárek. Tak. Tanec mezi mrakodrapy. New York 80. let pohledem českého fotografa. Wow. Tak to je ale věnování. No jo. Jménem projektu Jasná věc. Tě zdravíme, přejeme hodně úspěchů v práci, v životě. Moc děkuju, Pájo i Lukáši. Děkuju na projekt, co určitě podívám, co děláte a moc děkuju za dárek.
No prosím tě, pak tady máš tady kytarový dárek, sadu testovacích třsátek od Janíček Pickups. Wow. Hodně dobrý třsátka, tak ale kdyby... To se hodně hodí. Všechny druhy, ukulele, všechno tam je, takže... To se hodně hodí, protože když se podíváš do režie k pravý bedně, tak tam je asi, nevím, 20 různých třsátek a to nejsou jenom třsátka, který tady lidi zapomněli, ale různý druhy jako třsátek, který jsem nakoupil a jsou tady fakt, protože se hodí. Ty barvy se mění. Postupem času jsem fakt zjistil, že to je docela důležitá věc a že fakt každý to třsátko může udělat úplně něco jiného, že ten člověk fakt jako hraje úplně jinak, když si vezme jiný třsátko, takže to se fakt hodí a jsem za to moc rád. Teďka ještě tady poslední máš od pana Vidary. Wow. Viděl jsem pedál tam u tebe na pultu, takže Vidara už je ve tvém studiu zastoupená, tak ti posílá ti pytlik. Kečupe, děkuju. Děkuju, pytlik se hodí samozřejmě na nákupy, protože plastových pytliků je dost. A kabel taky mám, moc za něj děkuju. Vidaru taky používám, zrovna jsme se o tom povídali ještě před začátkem toho natáčení, že ty věci jsou fakt super a to nechci tady dělat nějaký prodejní show, ale přesně ty věci, který on dělá, tak to jsou úplně esenciální věci, no, které fakt se ti jako hodí. Takže rozbočovače, přepínače, takový AB boxy, fakt skvělý věci, takže děkuju a za kabel samozřejmě taky vzhledem k tomu, že mám jeden kabel 25 let, tak tenhle to máš mám do zbytku života minimálně. Nebo minimálně do konce světa, takže super, děkuju. No tak jo, tak děkuju, jo. To jsou skvělý dárky, děkuju. To se začal moc hezky. Tak. Hned se mi bude líp, viď. Cokoliv dělat. No a ještě tak bych tě možná trošku rád jako představil pro lidi, kteří tě třeba vůbec jako neznají, tak já jsem říkal, že jsi samozřejmě nejvýraznější jako pro mě teda je tvoje působení v Support Lesbians, ale tak to není jediný, že jo? Co potom vlastně pro tebe bylo takový, nebo jak vlastně funguje, že byl jsi třeba nějakým členem nějaký kapely takhle hodně, nebo už jsi to potom měl jinak? Hele, takhle hodně jsem vlastně členem žádný kapely už nebyl a ani jsem úplně nechtěl, protože to v období s klukama bylo hodně intenzivní, to bylo nějakých 10 nebo 12 let, včetně právě těch zmiňovaných 90. let, který byly jako dost náročný, ať už po nějaký osobní stránce nebo po stránce toho hraní, protože jsme hráli fakt hodně a fakt všude. Takže potom, když jsem z té kapely odešel, tak jsem se zabýval vlastně jenom studiem a zjistil jsem úplně nový rozměr toho života, že mě to vlastně baví mnohem víc, protože já jsem vždycky z těch živých koncertů měl trošku jako stažený břicho. Speciálně, když tam bylo jako hodně lidí, tak ty festivaly mi fakt nedělaly dobře. A najednou v tom studiu jsem se cítil jako mnohem komfortnějíc. Zvuk, který šel z těch beden, tak mi přišel jako mnohem kultivovanější, než to, co jsem prožíval na tom pódiu, kde jsem často fakt jako takový kompromis, že vlastně. Trpěl. Takže tady najednou ten moment, kdy si můžeš smíchat třeba tu svoji kytaru přesně do té hudby tak, jak bys chtěl, aby to už jako znělo, byl tak oblažující, že jsem u toho docela dlouho zůstal. A po živém hraní se mi začalo stejskat až před pár lety, třeba před 6-7 lety, jsem znova začal hrát s bluesbandem. Udělali jsme s mojí kamarádkou s Jirkou Stivínem bubeníkem bluesband. Takže jsme začali hrát po klubech v Praze a pomalu občas takhle jsem s někým, jako, kdo mě lákal, pojď, zahraj se s náma aspoň jeden koncert a něco, tak jsem jako vyjel tak jako opatrně jak šnek z nějaký ulity. Ale zase jsem se tady hodně rychle vrátil do studia, zase jsem si tady sednul mezi bedny a užil jsem si to, že nejsou žádný vazby a nejsou žádný jako rozlitý piva na pódiu. Vlastně mě to dost jako vyčerpalo, takže teď až poslední dobou se zase začínám vracet ke koncertování a docela mě to baví, ale v takový dost omezený míře. Hodně se vybírám a třeba loni jsem kamarádovi Adamovi, kterýho si všichni znají spíš jako Kata z Praga Union, tak já jsem mu pomáhal, nebo hrál jsem kytary na většině jeho desek. A on měl nějaký problém s kapelou, polovina kapely jakoby se rozhodla jít nějakou jinou cestou a on scháněl druhou půlku kapely, tak mě poprosil, jestli bych s ním chvilku nehrál a vlastně jako mi to přišlo hodně zajímavý, protože ho mám rád, tu hudbu mám rád a strávil jsem s ním asi půl roku nebo 3/4 roku
bylo to jako vlastně super. Bavilo mě to, ale takovou tu zodpovědnost za tu kapelu, že bych byl jako členem té kapely a teď jsem musel jako starat i o ty organizační věci a praktické věci a tak dále a tak dále, tak to už mě nějak přestalo lákat. Hmm. Takže teď třeba s Pipes and Pines jsem odehrál nějaký koncerty spíš jako host. Jo. Hraju s kapelou Lab on Fire, což jsou moji výborní kamarádi Honza Kleník a Prokop Svoboda. Honza Kleník, s tím se známe ještě z dob Om Square, kdy jsem hrál nějaký koncerty s Om Square, takže udělali svoji kapelu. A zase s Jirkou Stevenem na bicí tam hraju na kytaru a to je super, ale bez té zodpovědnosti jako velký za celý ten projekt, to je trošku někde jinde. Mm-hmm. Ještě by mě možná zajímalo, jenom tak jako lehce jenom nahlídnout úplně do tvých začátků. Ty máš vlastně vystudovanou nějakou konzervatoř, mm-hmm. ne? A jako, já jsem chtěl se zabývat kytarou, to bylo vlastně jediné, co mě přitahovalo v tom dětství a vzhledem k tomu, že jsem jakoby starší ročník, tak tady nebyla žádná jiná alternativa než konzervatoř. Respektive byla takzvaná lidová konzervatoř, z který se potom vyvinula konzervatoř Jaroslava Ježka, mm-hmm. bo možná to už byla Jaroslava Ježka, nebo se jmenovala lidová konzervatoř kdysi a pak se přejmenovala na Jaroslava Ježka. Nevadí, každopádně jako moc alternativ tady nebylo. Tak jsem šel na státní konzervatoř, studoval jsem klasickou kytaru u profesora Milana Zelenky a tím pádem jsem vlastně se dostal k tomu klasickému vzdělání v té oblasti třeba teorie a tak dále. Hmm. Tak dále. Hmm. Ale vlastně vždycky mě lákala jako elektrická kytara a tu kytaru jsem pak dál už nestudoval, nešel jsem, neměl jsem v plánu stát se klasickým kytaristou. Jasně. A přesto, že jsem ten plán nebo tu ambici neměl, tak teď, jak jsem už v trošku intimnější náladě, tak se k té kytaře vracím jako čím dál tím víc. A musím říct, že jako 70-80% času, kdy hraju na kytaru, tak je to spíš akustická kytara. A ty vlastně, že jsi jako z muzikantské rodiny, že táta je jazzový bubeník, tak jsi to měl kolem sebe. Jako myslíš, že to byl ten impuls, že tě ta muzika jako nějak začala přitahovat? Těžko říct, tak táta samozřejmě jako jazzový bubeník doma poslouchal primárně jazz, který mi tak trošku, nechci říkat zhnusil, ale vlastně jsem byl tak přehlcený tou hudbou, že jsem neměl nikdy ani tendenci, a nejenom tou hudbou, ale i těma kecama těch jazzových muzikantů, který se dělají u nás doma. Jsem byl tak přehlcený, že vlastně ten svět mě úplně jako nepřitahoval a víc mě přitahoval svět jako rock'n'rollu nebo punku. A táta s tím byl úplně v pohodě, jako nikdy mě nenutil jako stát se jazzovým kytaristou. A tím, že jsem studoval tu klasickou kytaru, tak vlastně věděl, že úplně jako do toho jazzu buď musíš dorůst, nebo nedá se to do někoho vtlouct. Tak mě nechal docela bejt a lákal mě spíš rock'n'roll od začátku, takže bavila mě elektrická kytara a plánoval jsem se vlastně věnovat jenom té elektrické kytare. Takže vyrost jsem v tom, ale nevím, jestli to úplně byl nějaký impuls pro to začít. Ten impuls, jako jsem začal někdy ve 8 nebo 9 let, tak už si ani nepamatuju, jako co byl ten primární impuls. Mohl to být klidně někdo v televizi, koho jsem viděl, řekl jsem si, wow, to je super, to chci. Jo, nebo to přišlo z hůry, nějaký impuls, prostě mi řekl, hele, vem si tohle z toho a dělej to. A dělám to, protože vlastně ani nevím proč, beru to jako nějaký poslání. Přišlo to, od někud to přišlo a je to tady. Super, a je to tady, přátelé, je to tady, jdeme na to. Kdo jste tady poprvé, tak můžete dát odběr tohohle kanálu, abyste nepřišli o nějaký další díly, no a my, Jardo, jdem na ty kytary. Tak jo. Tak jo. No tak jo, tak začneme akustickýma kytarama, tak nám představ, co to držíš a tak. Tady držím svoji první a zatím poslední akustickou kytaru s kovovými strunama a to je Gibson CL20. Vybral jsem si ji docela po dlouhém čekání na správný nástroj, kdy jsem hrával na různý Epiphony za 5-10 tisíc na takový jako levnější kytary. Já furt jsem čekal na tu
na tu pravou, za kterou jako bych utratil ten našetřený peníze, no, jasný, tenkrát. No. Tu kytaru mám nějakých 25 let. Docela dlouho vlastně, 25 let. A když jsem měl nějaký jako pro mě větší peníze, tak jsem se rozhodoval mezi Martenem a Gibsonem. A vyhrál vlastně nakonec Gibson, přestože jsem měl hodně moc hezkých Martenů v ruce. Tak vyhrála tahle kytara, a to především proto, protože má tady zadní klenutý víko. To asi nevím, jestli to je úplně vidět. Mm-hmm. A tím pádem ta kytara má jako úplně jiný basy než ty Marteny. Má takový jako basovější, hlubší zvuk. A mně se to hrozně líbilo, tak jsem si ji vybral nějak ke mně fakt přišla. To byla taky jako hrozná náhoda a jsem s ní moc spokojený. Vybral jsem si ji přesto, že neměla žádnou elektriku. A vlastně možná i právě proto, protože nemám úplně rád ty vaničky, co jsou tady vyřízlí do toho lubu. Řešil jsem pak docela dlouho nějaký systém, kterým bych tu kytaru ozvučil, protože samozřejmě naživo potom brát to jako mikrofonama byl často problém a vás bylo to a něco se dělo, takže ta kytara byla skvělá ve studiu, ale naživo vlastně nebyla úplně použitelná. A došel jsem k systému, který vyráběl Fishman, a to je vlastně kombinace piezo snímače a mikrofonu, ke kterému se dělá takovýhle blender, což je vlastně DI box, kterým kombinuješ ten mikrofon a to piezo. Máš samozřejmě přepínání fází, což hodně řeší právě problémy s feedbackem třeba na živý hraní. Ten zvuk z toho do PAčka je naprosto famózní a hodně živých zvukařů už se byli jako dívat vždycky, a co to je za systém? Protože ta kytara zní úplně, jak kdyby si právě bral mikrofonem ve studiu, takže podařilo se mi, přestože to bylo taky docela náročný jako najít něco, co by mi vyhovovalo, tak podařilo se mi najít ten systém, a to bylo to, co tu kytaru úplně jako probudilo do té plné síly, protože naživo ji používám hodně a ve studiu samozřejmě taky, a dokonce ji půjču i jako lidem, když třeba nahráváme spolu, tak je samozřejmě nechávám jako na to hrát. Vidí, že ta kytara je docela jetá. A to si myslím, že ta kytara vlastně má být, nemá spát ve futrále, nebo nedej bože, jak jsou některý lidi, kteří kupují ty kytary jako do vitríny a dělají si z toho nějaký trofeje, tak a vlastně na to nehrajou, tak to mi přijde jako dost smutný. Takže mám radši vlastně obouchanou, ulepenou kytaru, která je vidět, že něco jako dělá, než něco jiného. Já jenom zahraju krátce, abys viděl, co to dělá. No. Je to fakt jako věc, kterou mám rád, ne věc, je to nástroj prostě, s kterým jsem si hodně padl do noty a vůbec nemám ambice ani touhu jako kupovat něco jiného, přestože občas si někde na nějakou akustiku zahraju. Mimochodem, nedávno jsme nahrávali s Pepou Štěpánkem, mým výborným kamarádem, který si zrovna pořídil krásný kus právě Gibsona z období, který je nesmírně vzácný, a je to válečný období, ve kterém v Gibsonu v továrně pracovali jenom ženský. A ty nástroje fakt jsou úplně jiný. To musí být úplně jiná energie, no. To je, jako... je to úžasný, jako ten nástroj. Já fakt jsem se s ním mazlil jako hodně dlouho, pak jsme se společně hráli. Vyprávil k tomu krásný příběh, tak určitě, když budeš... No já se na něj právě samozřejmě chystám, jako rozhodně, to je hezky zajímavý člověk, takže... A má moc hezký věci, má fakt moc hezký nástroje, moc hezky se vybírá podle... Jo. Fakt jsou to unikátní věci, jo. Třeba byla věc, kterou jsem nevěděl, která mě vlastně ani nenapadla, přestože je docela logická, protože ten válečný průmysl obstarávali povětšinou ženský a neuvěřitelná energie z té kytary jde, takže moc hezký. Tohle hraje taky hezky, já zahraju, ať nekecám jenom. Takže je taková basovější.
i v těch vyšších polohách pořád si udrží jako basy docela hezký. Fakt jí mám rád, spíš to je taková jako osobní věc. Já obecně se věcí moc nezbavuju, že když už si něco koupím, tak to mám fakt hodně dlouho. Když se to prověří, tak... Když s tím nějak jako srostu a je to věc, která se mnou rezonuje, tak není důvod. To není důvod to měnit. A většinu těch nástrojů stejně mám pocit, že rozeznívají ty lidi, kteří na to hrajou. Jasně. Že spousta kytar jako dělá v cizích rukou úplně jako jinou věc. A nebo naopak, když na ní třeba dlouho nehraješ, tak pak jí otevřeš a zjistíš, že fakt je nasraná, že jako, se jí nechce z toho futrálu, že nechce jako vůbec hrát a teď s ní jako musíš chvilku bojovat, než se nějak jako rozezní. Probudí, je to dřevo, je to prostě živá věc a je dobrý se o to starat, je dobrý na to hrát a mít jako ten nástroj fakt. A proto je dobrý asi nemít úplně těch nástrojů moc, abys to stihnul vlastně jako je obstarat. Jako Joe Bonamassa, který kupuje prostě na každém koncertě 5 kytar, samozřejmě určitě to má jako investiční nástroj nějaký, ale nevěřím tomu, že na všechny ty kytary prostě je schopen jako ve finále hrát. Jo. To je fakt už jenom nějaká obsese a samozřejmě mu to jako ve snech závidíme, všichni bychom to chtěli jako mít tu moc, koupit si jakoukoliv kytaru chceme, ale vlastně jsem rád za to omezení a jsem za ty omezení docela rád třeba i jako v případě nahrávání, když nahráváš a máš prostě 2 mikrofony nebo 3 mikrofony a musíš něco udělat, je dobrý prostě uděláš to rychle a nemáš tu volbu s tím, co máš, nemáš tu volbu jako mezi 50 tisíci mikrofonama a 40 preampama. Tak podobný je to s tou kytarou. Prostě máš tohle z toho, tak na to hraj. Já jsem tady měl třeba romskou kapelu, úplně famózní kapelu. Ty kluci měli nástroje fakt z bazaru. Jo. Půlka toho chrastila, harmonika nehrála 5 tónů, něco tam pískalo, prdlalo. Že si říkáš, ježišmarja, to bude průser, tyjo. A začnou hrát, tyjo. A najednou zjistí, že tohle je přesně jako ten nástroj, na který má hrát, to prostě bys na vlastně dokonalý nástroj, seřízený nástroj prostě asi nezvládnul nahrát. Zvládnul, ale bylo by to prostě něco jiného, takže za mě určitě jako ten nástroj prostě tomu nástroji dává ducha ten, kdo na něj hraje a je vlastně ve finále úplně jedno, jako co máš, na co hraješ. Je dobrý, když to je seřízený, je dobrý, když to ladí. Samozřejmě, když máš kytaru, která neladí, tak na ní může hrát, kdo chce a bude s ní jako hodně bojovat. Ale když to jako je dobrý nástroj, nemusí být drahý a baví tě a dáváš do něj jako ducha, jsi s ním nějak srostlej, tak je to on. Tak no, je to prostě ten, na který máš hrát. A tohle je prostě jedna fakt z těch kytar, kterou vím, že asi nikdy neprodám. Pokud nebudu muset a nebudu umírat hlady, tak tahle bude jako poslední. No. Tak jo. To mám hodně rád. Tak jdeme dál. Přesně tak. Tak teď se dostáváme k nylonovým strunám, koukám. Tak nám povyprávěj, co to je za kytárku. Dostáváme se, tím jsem možná měl začít, protože tohle byla kytara, kterou jsem začal. Jasně. Respektive tohle byla nějaký 3/4 a první takový jako levnější celý kytaře, první. A zase jsme u toho poslední kytara s nylonovými strunama. Na tuhle kytaru jsem začal se připravovat do školy. Vystudoval jsem na ní a od té doby mám, takže tu kytaru mám třeba od nějakých 13 let, taky dlouho. A zase podobný případ jako s tím Gibsonem, prostě ta kytara jako měla ke mně přijít, já jsem nikdy a měl jsem těch kytar zase i těch akustických nylonových v ruce docela dost. A vždycky jsem se vrátil jako k té svojí, která je prostě nějakým způsobem jako moje. Má docela vysoký dohmat. To je pro spoustu lidí, kteří na ní jako chtěli hrát, vlastně docela nepříjemný. Nebo takový jako nezvyklý. A já jsem se na to zvyknul. Je to Paulino Bernabe, takový španělský mistr. Stavitel, který staví moc hezký kytary v různých cenových kategoriích. Od těch relativně levnějších, což je tenhle ten případ, až po ty úplně jako nesmysly.
přesto jako všechny ty jeho nástroje jsou něčím hrozně kouzelný. Jako mně se ten stavitel líbí a těch jeho kytar jsem měl od těch právě mistrovských až po tyhle ty mistrovský, ale levnější řady několik a všechny měly jako stejného ducha. Mm. Fakt ten člověk jako do toho zamkne, do toho nástroje něco moc zvláštního. To je na těch akustických kytarách hezký, že to není prostě strojová výroba, není to šup-šup, někdo to vyřeže nějakou pilkou, slepí to jako dohromady, nebo nějaký robot to jako naseká ty špalíky a musíš vybírat jako z 20 kytar, aby si jednu jako mohl vůbec někomu jako doporučit. U těchto stavitelů je moc hezký, že tomu fakt dávají tu neskutečnou péči a neskutečnou energii. A je to na tom cítit. Tam už fakt jako vlastně ta cena je jenom ten výběr toho dřeva, že to dřevo je cenný, že to dřevo je starší a tak dál, ale není to o tom, že něčemu se jako věnoval míň, tak je to jako levnější a něčemu jako víc. Tak to stojí prostě milion, to je nesmysl. Tak tuhle kytaru mám opravdu hodně rád a poslední dobou vlastně se k ní fakt hodně vracím. Když sedím s kytarou, tak sedím s ní. To, co v obraz asi nepřenese, tak to je ta neuvěřitelná vůně. Já ti asi dám čichnout, abys to aspoň ty věděl, protože ta kytara furt voní úplně stejně, jako když jsem si ji přinesl domů. Já si dočichnu. To musíš. Ty jo. To je co? Tak to je fakt zvláštní. Jsi úplně jinde. Ne? To je, jsi jinde, ano. Tohle je duch té kytary a fakt hraje prostě nádherně, hraje se na ní pěkně, ale je to přesně ten případ té holky, o kterou, když se nestaráš, tak začne být jako hodně nevrla. Hodně, jako. Vím, že jsem měl takový období, kdy ležela v tom kufru jako trošku díl, než by měla. Otevřeš to a vlastně si říkáš, co s tím budu dělat? Co s tímhle, s tím jako se dá dělat? Na to se nedá hrát, já ji prodám. Dokonce jsem přemýšlel o tom, že ji prodám, že umřela, tyhle. Pak zjistí, že to není její vina, že to je prostě vina jako tvoje, že se o ní nestaral, že si jí nedal tu péči. A když jí tu péči dáš a vlastně nepotřebuje tak moc, zjistí, že za pár dní jako toho hraní už se rozezní a je moc hezká. Zní takhle. To dřevo je úžasný, to je prostě fakt moc hezký. To je miláček, no. To je věc, která mě fakt vždycky dojme. Vždycky mě potěší, vždycky mi dokáže jako pomoct. To je neskutečný. Já vím, že kytara, to je asi ten důvod, proč jsem u ní celý život, protože to vždycky dokázala, na rozdíl od jiných věcí a substancí a vlastně i lidí často. Prostě nikdo to neuměl takhle rychle. Tak rychle tě dostat do toho stavu naprostýho klidu. A do té meditace toho jako tak toku životního, že najednou se napojíš hned, když máš dobrý nástroj, tak je to hned. Ono se jako ne nadarmo říká, že ta hudba vlastně je jeden z nejrychlejších převaděvačů, že jako jednak když na to hraješ a i jako posluchač. Tak jsem za ní moc rád a fakt to je zase, je to nástroj, který bych jako nerad dával někdy z ruky. Nerad bych se s ním loučil a doufám, že nebudu muset, protože
je to parťák, kterýho mám v podstatě celý život. Tak to je asi jako taková nejhlavnější kytara moje vůbec. Málo kdy, vlastně nikdy, asi bych nekecal, kdybych řekl, že jsem na ní nikdy nehrál živě. Nikdy jsem jí nevzal na žádný festival, nebo mě ani v životě nenapadlo. Hrál jsem na ní několikrát třeba přátelům nebo známým, ať už ve studiu nebo v nějakých takových jako soukromých, na takových soukromých příležitostech. Ale je moc vzácná na to, abych, pro mě vzácná, nemyslím jako cenou, ale myslím fakt pro mě vzácná na to, abych jí bral do úplně třeba nekulturního prostředí. Takže třeba do kulturáku. Třeba do nějakého nekulturního kulturáku. No tak jo, no. Tak ty jo, hezký. Tohle je miláček, no. Tak teď se asi vnoříme do elektrických vod, co? Ale je to tady připravený. Stačí zapnout standby a... Tak teďka to bude trošku ten rock'n'roll, jak si mluvili. Tak jo. Tak jo. Tohle je, kamaráde, to je velká reminiscence, protože tohle je kytara, která se mnou prožila celých 90. leta, to znamená celou éru právě Support Lesbians, všech těch punkových koncertů, všech těch velkých festivalů. Tohle byla moje vlastně jediná kytara tenkrát, ty si ji asi dobře pamatuješ, no, protože... S tou jsem tě prostě, to je, tohle s tím tě má spojený, jako modrá, nejvíc sexy kytara. Tohle je vlastně úplně stejný případ jako s tou nylonkou, která prostě, tu jsem viděl a věděl jsem, že to je ona, že ten delfín, který tam visel, tak je můj. A musím říct, že To, co se mnou prožila, tak je na ní taky vidět, protože je fakt hodně obouchaná, hodně odřená, všude, vlastně všude. Všude někde bouchlá, dokonce měla zlomený krk, což samozřejmě nebylo mojí vinou, protože já přesto, že to nevypadá, tak se o ty kytary jako starám, nebo trošku jako strachu úplně neleštím, ale nešlapu po nich. A jak se to stalo? Stalo se to, prosím tě, tak, že chytrák, který neměl na pódiu co dělat, tak šel a zakop v kabel, když byla ta kytara takhle ve stojanu, a ta kytara udělala prostě tohle. Takže ještě než jsem jí stačil chytit, tak bohužel spadla na ten... Bylo to před nebo po koncertě? Před koncertem. Takže když jsem někam pustil ten hrozivý děs, který jsem v sobě měl, abych toho člověka nezabil. Pak samozřejmě strašná lítost, protože jsem nevěděl, jako co bude. Ona nebyla úplně zlomený, byl naštíplej. A byl naštíplej dost blbě, protože tenhle typ ibaněze má jednu velkou nevýhodu, a to je, že v tom místě, kde je vydlabaný ten šroub, který vede krkem, a tady tou zadní částí je to dřevo třeba 2 mm tenký. Jo, že to je fakt slabý. A je to fakt slabě udělaný. Ve všech ostatních modelech, který začali dělat potom, tohle model, který se jmenoval Roadstar, a ve všech dalších modelech, který dělali, tak to začali tvrdit. Tady je prostě takovej skok, aby právě to dřevo jo, tam bylo tlustší. Taková ta bulka, no. Já jsem měl potom Jema, toho jsem měl od našeho společného kamaráda George. Takže Jem 555, to myslím byla, takový ten barevnej, moc hezká kytara, a ta právě už měla tady to tvrzený, takže když se to náhodou někomu pak stalo, tak ta pravděpodobnost, že to praskne, nebyla úplně tak velká. Tady bohužel se to stalo, takže se ten krk musel hodně složitě lepit, a já už jsem potom neřešil tu estetickou úpravu toho, aby to bylo světlý dřevo zase, nebo aby to jako vypadalo, že se nic nestalo. Prostě něco se stalo a je to evidentní. Jo. To je jako, když ti někdo ujede ruku, tak prostě nebudeš
No, jako se tváří, že ty jizvy k tomu patří. Jo, ta jizva k tomu patří, takže zezadu vypadá takhle, to je taky moc hezký. Každá ta jizva, každý ten šrám je můj. Je to něco, co se stalo nám společně a prošli jsme tím společně. Je to fakt kytara, kterou mám neskutečně rád. A je to úplně stejný případ. Já se nikdy ji neprodám, kdybych to bych ani neprodával za nějaký horentní sumy, takže vlastně by se ani nevyplatilo ji prodávat. Protože ty kytary vlastně zas tak cený, jako no, co se do peněz týče, nebyly. Ale ta emoční hodnota v tom pro mě je obrovská a určitě bych ji nikdy nedal z ruky. Vlastně už jsem ji pak nevozil ani na koncerty, protože jsem se bál, že spadne znova, že se jí stane něco ještě horšího. Takže nechával jsem si ji jenom na studio a nahrával jsem na ní třeba disku, která teda zatím ještě nevyšla, přestože nám už leží docela dlouho v šuplíku s Jamesem Colem Inland Empire. A to je taková jako tvrdá, taková až metalová deska. Ještě když jsem měl Rectifiera Mesa Boogie, tak s touhle kytarou a s tím triple Rectifierem jsem jako udělal docela dost práce. Tak to je asi nejdůležitější člen tady té kytarové mojí elektrických kytar rodiny, protože ta se mnou zažila fakt všechno a ještě je krásná, to je prostě. Tady, kdybych si ji měl pověsit na zeď, tak mně se to prostě líbí, když vím, že to je strašně jako 80s. A vlastně by na ní jako klidně mohl hrát Dieter Bohlen třeba, ale nehrál. Naštěstí. Takže ale tak ještě bys nám na ní mohl zahrát ty něco, viď? Já ti zahraju, co třeba zahraju ti, vole. Hele. To znáš, ne? To určitě znáš, to znají všichni. Velká výhoda té kytary byla, že byla fakt, a proto vlastně jsem si ji koupil, protože byla dost univerzální. Já jsem měl singly, měl jsem humbuckery, měl jsem jako různý druhy zvuků v jedné kytaře, takže to se mi na tom nástroji hodně líbilo, že byl takový univerzální pro mě, pro ten můj způsob toho hraní a pro to moje použití. Dal se zamykat, což bylo taky dobrý, protože jsem hodně používal páku, kterou dokonce jsem i našel, člověče. Dokonce jsem našel páku, kvůli tobě. Dvě jsem za tu svoji éru s touhle kytarou zlomil, takže tohle je třetí. Proto je tak pravda, že si vybavuju, že vlastně to bylo skoro poprvé, kdy jsem viděl někoho jako používat páku. To jsem používal hodně, no. To jsem používal hodně. Pískance a různý. A v kombinaci s tím velkým aparátem to mělo jako velký kouzlo. Teď jsem už trošku změnil ten setup a celou filozofii toho hraní, takže jako na ty komba to vlastně úplně nedává smysl. Na ty velký aparáty to fakt dělalo jako dobrou věc. A tahle kytara, musím říct, že je hodně jako závislá na větším aparátu. No, to úplně. Jako na ty komba prostě není. No. Takže pokud ji používám, tak jsem ji používal právě v kombinaci s tou mesou, ale teď už z PC občas takhle vytáhnu a teď si, jelikož jsem jí musel utřít, abys neviděl, jak je zapatlaná, tak občas jí vytáhnu a bohužel jí neutřu, takže teď ti slibuju, že jí utřu. Ale třeba váže se tady k té kytaře nějaký riff, který si na ní třeba napsal, no něco takového signifikantního. Určitě s těma, třeba s klukama jsem na to nahrál všechny desky, takže jakoukoliv písničku od Support Lesbians do roku 2002, tak jsem nahrál na tuhle kytaru. To je ta kytara, ať už z toho období jako punkovýho nebo HCčkovýho, no, kdy jasný, jsme hráli ten začátek, že úplný. No, kdy jsme hráli HCčko, tak to jsem hrál celý na tohle a ty desky jsem nahrával na to. Tak jo, taky necháme zase odpočívat. Necháme Delfína. Tak
teďka tady máme klasiku. Teď tady máme klasiku, přesně. S tou jsem taky dlouho. To je Fender Stratocaster z 81. roku. Je to vintage reissue, taková řada, která se tenkrát začala dělat v 80. letech. Je to reissue 57. roku a to znamená javorový hmatník, dvoubarevný sunburst. Ta kytara, to je Kalašnikov, to je prostě, to je ten samý model. To prostě můžeš s tím dělat vlastně cokoliv a nic se nestane. Jo, s tamtou, třeba s Ibanezem, s tím modrým, máš strach, když upadne. Něco se jako, ježišmarja, ty vole, co se zase zlomí, co se zase... Ty vole, tady nemáš fakt strach s tím vzít někoho po hlavě. Vůbec. To je fakt jako prkno, to je tak geniální. To je geniální nejenom design, ale geniální prostě celá filozofie té věci. Ta jednoduchost, ta účelnost toho, tam není nic navíc. Tam všechno dělá to, co jako dělat má. Milovníci Telecasteru by samozřejmě řekli, že tam něco navíc je. To je jasný. To ti můžu říct. To je mi jasný, já tě vidím. Ale pro mě jako tohle fakt byl tvar, který jsem od malička k němu jako vzhlížel jak k nějakému božstvu. Pro mě jako Stratocaster, když jsem viděl kdekoliv, tak jsem si říkal, ty vole, kdo to vymyslel, to přinese jako nějaký ufon, nebo vole, Bůh, to není možný, to, kdo to mohl vymyslet, kdo mohl vymyslet takhle geniální tvar. Takže jsem se ho kdysi koupil a nějak jsem si na něj zase zvyknul. No. Zvyknul jsem si na to změnit celý to hraní, a který bylo dost postavený na tom humbuckerovém zvuku, na úplně něčem jiným, a to sice na singlech. A vlastně, jinak, vlastně se to celý přesetapuje. Jako je to fakt úplně jinak. A je jako dost těžký na to hrát. Je dost těžký na to vůbec něco jako vyloudit takového jako kloudného. Speciálně u těch jako jemných věcí vlastně to je nesmírně těžký. Ale zjistíš, třeba ve studiu, když do nějaký hudby začneš tuhle kytaru používat, tak ji můžeš dávat furt míň a míň. Slyšet. A furt je slyšet. Úplně jako geniální prostě zvuk, který fakt sám o sobě je vlastně odporný, je hnusný. Když začneš hrát, tak bys nejradši jako umřel. Ale najednou v té hudbě jako zjistíš, že fakt to dělá přesně to, co to má dělat. Že to je to, na co se zvykle už jako desetiletí. Že to je jak Wurlitzer, prostě, který samozřejmě sám jako zní skvěle. To je asi blbej příměr, ale je to takový ten typ zvuku, který zahraješ dva tóny, nějaký s delayem tady, vole. Můžeš jenom přepnout snímač a dělá to úplně něco jiného. Že naučil jsem se jako hledat fakt tu krásu v těch niancích toho jednotlivého nástroje, ať už to je akustická kytara, kde samozřejmě moc toho neuděláš, můžeš se jako sednout jinak, nějak jako se natočit, ale i to dělá hodně, ale u té elektrické kytary, speciálně u tohohle z toho Fendera, ty niance jsou tak hezký, jako když se to povede, tak najednou si říkáš, to ani jsem netušil, že to na to vůbec jako jde hrát, že to je vhodný, jako, že to je vhodný nástroj pro zrovna tuhle písničku. Takže nikdy mě nepřestal překvapovat. A vlastně je to moje main kytara úplně 10 let určitě hraju jako primárně na tohle. Jednoduchý zvuk, prostě struny natažený na fošně, jako nic závratného. Dělá to, co to dělat má.
ten zkreslený, taky to vlastně jako docela funguje. Můžeme hrát asi na Kvákrlo v sedě, člověč. Tak se postavím. Fakt, já můžu. Je to čertík. Věci samozřejmě ta kytara je úplně, úplně skvělá, protože zase dělá prostě to, co jsi zvyklej, že to má dělat. Není to. Hele, a používáš někdy i to tremo? V podstatě vůbec. Hodně jemně a spíš jenom na takový jako surfový, jo. Jako kila třeba. Ale vlastně párkrát jsem ho použil, spíš jako v nahrávkách, než že bych ho používal živě. Páku mám taky dokonce někde ve futrále, ale jak říkám, maximálně jako na nějaký jemňoučký kila, ale vlastně mám třeba radši jako Bixby tremolo, takže když mám na výběr kytaru třeba s Bixbym a udělat ten surfový zvuk, tak spíš to dělám na to, než na toho Fendera. Ale je to moc hezký, když třeba Jeff Beck to hodně používá, využívá. Nejsem si teda úplně jistý, on má, myslím si, jiný tremolo, než tohle. Tohle je fakt jako kurva, tyhle. Ty šrouby jsou vražedný, od ty jsem se rozsekal ruku. Já tady mám vlastně jenom jizvy. Nic jinýho, protože to je strašný, to je utrpení. Dá se to řešit, ale zase já to nechci řešit. Já to chci, to je jak kdyby zřešil prostě to, že v Mustangu ze 65. prostě něco jako někam nedošáhneš, nebo tam není jako rádio, ty vole. Není. Takhle to je, jezdi, jo, nebo tam není posilovač jako řízení. Prostě není, jezdi takhle. Tohle mě vlastně fascinuje. To vlastně mě fascinuje i to utrpení, který prožíváš jako tím, že na to hraješ. Takže zrovna tahle kytara jako mi dopřála hodně zranění, ale buď jsem byl línej to řešit, nebo prostě fakt přijímám to tak, jak to je. Mám rád ten nástroj od první chvíle, kdy jsem ho viděl. Táta ho našel ve Švýcarsku a když ho našel, tak mi volal a říká, hele, já jsem asi jako našel to, co si chtěl, a tenkrát se fotky neposílaly, protože jsme neměli žádný jako MMSky, nic takového. Říkal, no a ta kytara, vole, ona vypadá jak z popelnice. A říkal, no tak to bude asi ono, protože ta kytara je vlastně, jak se říká ve Švejkovi, tak vošklivá, až je krásná. A byla jako bazarová už nějaká? Byla second hand, byla hraná, takže tady několik těch jizev, speciálně na krku, tak ty už tam byly. Některý jsem přidal já, třeba tady tu, kdy jsem s ní hodil přes celý studio. A už jako ve chvíli, kdy letěla, tak jsem toho litoval. Ale jak říkám, ta kytara prostě fakt je nesmrtelná, tý se nic nestalo. Spadla tolikrát, že každá jiná kytara, třeba ta další, kterou se budem ukazovat, tak tam bych se asi okamžitě rozbrečel, kdyby se jí stala jedna z těch tisíce věcí, která se stala týhle. Ale tady mě to nějak jako nevadí. Kdyby se odloupla, tak je mi to vlastně jedno. Víš, jako je to, vím, že to nic nemění na tom, co to dělá. Proto ji přirovnávám k tomu Kalašnikovu, který prostě střílí kdykoliv, cokoliv, můžeš, složí ho i slepá bába, prostě je to tak jednoduchá věc, která funguje, s tím rozdílem, že tohle prostě nezabíjí lidi, ale naopak jako to může udělat něco hezkýho.
tak, ale ten princip je stejný, je to prostě ikonická věc a mám jí moc rád. Mě teda teďka pořád vrtá hlavou, já úplně vidím, jak tu kytaru hážíš přes to studio. To nechceš. Nemám se ptát dál. Ale jako, co k tomu říct, já jsem byl hodně vzteklej kdysi a pak jsem jednou viděl video těch vzteklejch lidí z průmyslových kamer. Jo. Třeba člověk, který se nasere v kanceláři a rozseká jako ten počítač, jako vzteky. A to je, těch lidí tam bylo x. To bylo tak něco neskutečně vtipného, ale vlastně jako absurdního a trapného, že jsem najednou jako při každém dalším záchvatu mýho vzteku jsem viděl sám sebe tou průmyslovou kamerou a začal jsem se smát. Takže už se to jako nikdy neopakovalo. Já jsem třeba rozbil 18 ovladačů na PlayStation. A ty jsi vlastně vášnivý hráč, ne? Jako jsem byl, no, jsem hodně vášnivý hráč. Tam ty nervy někdy, že to tě strhnou. Tam ty nervy tě strhnou a vlastně chceš to utrpení ukončit a jediný, jak se to utrpení dá ukončit, protože sám nejsi to schopný to přestat hrát, tak je zničit ten ovladač. Což jsem teda udělal fakt 18krát. Dokonce jako už jsem se dostal tak daleko, že v tom záchvatu toho vzteku jsem měl pořád někde takový ten půd sebezáchovy, že se nesmím nic udělat. Takže když jsem ho chtěl rošlapat, protože ono není úplně jako jednoduchý ho rozbít, on se nerozbije hned a mě uspokojí až to, když se to rozletí na ty kousky. Tak jsem si šel normálně, že na něj šlápnu a šel jsem si pro jednu botu. Fakt jsem ho řízená agrese. Takže to bylo hrozný a pak fakt mi došlo, jak to je trapný, jak to je neskutečný. A tak s tou kytarou bohužel to bylo něco podobného s tím rozdílem, že to není ovladač jako od PlayStationu. No. Nechceš to udělat, ale nějaký idiot v tobě to prostě udělá, hodí to přes celý studio a zničí si tady krk. Bo on není zničený, on je tam jenom důlek naštěstí, ale už to musíš řešit, už to musíš nějak jako lakovat a něco s tím dělat. Tak holka prostě ti dala ještě druhou šanci. Jo, já myslím, hele, tato kytara ti dá jako kolik chceš šancí, prostě dokud jako, teď kdyby si ji rozlámal na tři části, tak furt jako něco bude dělat, zase ji sešroubuješ jako dohromady a vlastně to něco bude dělat. Je to taková Bow Diddley jako kytara, mám pocit, že to je vlastně krabice fakt od doutníků, na kterou natáhneš jako násadu od smetáku. Ten podobný princip z toho, ten pocit z toho mám, ten podobný princip té věci to je. Moje první kytara vlastně byl Telecaster z 52. roku, originál. To jsem měl půjčený od kamaráda, který bydlel u nás v ateliéru. Takže já ten pocit vlastně celoživotně jako hledám. Ten, co jsem měl v těch 13 nebo kolika letech, 12-13 let mi bylo. A on mi ho půjčil tak nábožně a to mělo nějakou takovou zelenkavou, žlutou barvu, takovou vyblitou. To, co se v 50. letech dělali ty toastery a všechny ty ledničky měly tyhle ty hnusné barvy, tak to měl i ten Fender. A ten pocit, který z toho Telecastera šel, tak to je tohle z toho. To je tohle, že můžeš dělat, co chceš, že to prostě nedá ti to úplně jako zadarmo, protože tam žádný Floyd Rose jako na tom není, nemůžeš si to zamknout, takže to rozladíš, fakt to rozladíš. Když s tím jako děláš hodně neopatrně, tak se fakt začnou dít věci. A baví mě to. Líbí se mi vlastně tato taková trošku syrovost a takže to je ten tvůj rock and roll, který si vlastně hodil v dětství. Tak. Tady jsem se to užil jako hodně. S touhle kytarou můžeš, no. Tak jo, jdem na další. Jo. No, pěkná. Víď? Tohle přesně jsem si řekl, když jsem jí poprvé viděl. Chtěl jsem jí. To je jak, nevíš proč, ale chceš jí. A já, jak jsem říkal, já nehraju úplně jazz, neberu jí jako úplně jazzovou kytaru, ale chtěl jsem nějakou lubovku, nebo minimálně jako polulubovku. Tohle není ta GB20, což je ještě tlustší a to už je spíš jako ty elkový Gibsony třeba. To je vyloženě jazzová. Tohle spíš se dá přirovnat třeba k 335 nebo k nějakým grečům.
chtěl jsem jí strašně, protože estetická věc tohohle nástroje, nebo ten aspekt jako tohohle nástroje je pro mě tak fascinující, že... No co to je ten nástroj? Je to Ibanez, firma Ibanez. Nástroj se jmenuje GB10. GB je zkrátka jména George Benson. George Benson je slavný jazzový kytarista, který moc hezky hraje a moc hezky k tomu zpívá. Já jsem shodou okolností George Bensona měl hodně rád, když jsem byl malej. To je taková vlastně jako výtahová hudba. V Americe je to je obrovsky slavný, protože ty starý paninky jako na něj chodí a je tam narváno prostě těma 50 plus jako panima, který si vezmou ty brilianty a ty večerní roby a tancují v sedě na těch koncertech, což je famózní. A ty jeho písničky jsou skvělý, skladatelský, kytarista je fenomenální, ale je tam furt takový nádech toho jako light jazzu. Já jsem nikdy neměl ambici hrát jako on, ale tu kytaru udělali podle jeho návrhu a to teda musím říct, že fakt se jim jako hodně povedlo. Přesně se to trfilo do toho, co se mi líbí. Chybí přesně to, co se mi nelíbí na Gibsonech a nebo na Gretschích. Gibsony jsou takový banětější a takový jako vlastně tlustší. Tohle je nesmírně elegantní tvar. Skoro jak Les Paul, že to není vůbec jako bachratý. A nemá to světský aspekt těch Gretschů, ty flitry všude a takový ty... Jo, takový to, že musíš být trošku už jako prostě od kolotočů, abys to jako dával, nebo musíš být Elvis, nebo něco jako v sobě musíš mít z tady toho světa. Což já úplně nemám a přesto, že třeba Gretsche se mi hodně líbily, tak vždycky mě tam nějaký detail prostě naštval. Vždycky jsem říkal, ne, tohle ne, to je tak, máš krásnou holku, ale pak něco na ní najdeš, co fakt prostě nemůžeš jako se přes to dostat, to je úplně stejný. A tady se mi prostě líbí všechno. Já vždycky, když jsem si koupil novou kytaru, tak fakt s ní strávím jako několik dní. Strávím jenom tím, že na ní vlastně šahám. Jasně, no. Jenom jako... Seznamuji se s ní fakt seznamuji, vlastně na ní skoro nehraju. Jak někdo prostě si koupí kytaru a hned začne hrát. A mně by to přišlo jako takový znesvěcení, že se musím poznat s tím nástrojem. Musíte sama je to trošku, pozvat. Vím, že to je trošku jako úchylný, ale je to tak. Prostě fakt koukám se na ní, koukám se na každý detail a snažím se nasát jako do sebe každý z těch aspektů té kytary, kam jako dát ruku, kam nedávat ruku, kam, jo, co by ti mohlo vadit, co by ti mohlo jako pomoct. Na ty vykládání vím, že jsem se koukal prostě na ty inlaye několik hodin v kuse, na každý z nich a studoval jsem ho. Mám pocit, že to je prostě důležitý, vědět o tom svém nástroji všechno. To je vlastně pravda, že kolikrát určitě lidi ani nějaký detaily si vůbec ani nevšimnou na těch svých nástrojích, nebo že tam je taková věc, přitom ten tvůrce do toho dal, že to je ono, to je ten kousek, smysl, to je ten kus té perlorodky, který byl stvořený pro tuhle kytaru, to je ten kousek toho ebenu, který byl stvořený pro ten hmatník, to je ten strom, z kterého to bylo udělané, takže je to, myslím, důležitý nacejtit, jestli ta kytara je fakt jako tvoje, jestli vůbec jí máš koupit, jestli na ní máš hrát, jestli s ní máš nějak zůstat. Pokud nejseš nějaký obchodní s kytarama, kterýmu jako to je vlastně celkem jedno a stačí, když ta kytara dobře hraje, nebo je z dobrýho roku, nebo jako má nějaký atributy toho, že se třeba dobře prodá v budoucnu, tak pak to je asi jedno. Ale já jsem nikdy takhle asi kytary úplně kupovat nedokázal. Koupil jsem se vždycky něco, co ke mně mluvilo, že si to mám koupit, že to má být moje kytara a tohle zrovna jako je prostě jedna z nich. Jo, už od úplně jednoduchých věcí, které hodně používám právě při nahrávání, protože má úplně neuvěřitelně
medovej a přitom pevný, průrazný jako zvuk do té nahrávky, takže už od takových úplně jednoduchých věcí, který hraje každý v té nahrávce, ale je to, když to hraješ na blbou kytaru, tak to nikdy nevyleze. A je to vlastně zbytečný bordel, třeba takový. Jednoduchá věc, která prostě, když ji uděláš na nevhodný nástroj, tak je to úplně zbytečný bordel, tam jako vlastně to tam sere, jako třeba mě to takový to překomprimovaný stratokástrový tohle, to bych vyskočil z kůže, takový 80s, ale když budeš potřebovat 80s, tak to uděláš a víš, na co to máš udělat. A když potřebuješ, aby to prolezlo třeba v nějaký popovější nebo současnější věci, tohle je úplně skvělá kytara. Je to vlastně taková kombinace jako 3-3-5 s velkou lubovkou. Že můžeš na to hrát i jako jazzový věci, nebo zní v pohodě, když hraješ normální akordy. Ty nadžezlejší věci se na to dají hrát úplně v pohodě, ale ve finále na to fakt můžeš hrát i jako popový věci, nebo do popových věcí, do rockových věcí. Se zkreslením funguje. Hrozně se to rozumí jako ze vším a přitom je to nesmírně jako kultivovaná věc. Tak mám jí hodně rád a naživo jí taky moc často jako netahám, přestože někdy mám tu chuť a vezmu si ji. S Defem jsem právě na ní hrál, s Prague Union jsem odehrál vlastně všechny koncerty na tuhle tu kytaru. Tak tam jsem zase nebral, nějak jsem necítil toho Fendera, že by se k tomu hodil, takže tam jsem třeba hrál na tohle a dělá to moc hezkou věc. Prostě to funguje hned. Vezmi si to a jako hned víš vlastně, co s tím se dá dělat. Každý, kdo se to veme, tak na to začne dělat něco trošku jiného, ale každý hned ví. Jo? Není to nějaký záhadný mystérium, jako co s tím, ježišmarja, co s tím budu dělat. Naopak, vezmi si to a hned ta kytara ti říká, dělej tohle, to je dobrý. A to se mi líbí a to se mi nelíbí. Hned to poznáš. Tak je to vlastně relativně jednoduchá, já ji říkám blondýna, protože je taková jako jednodušší a vlastně taky trošku světská, jo, to zlato tady má trošku, ráda zlato, má to ráda, ale je to přesně ta míra, kterou jako dokážu u toho nástroje snést a je to trošku opak jako toho Burana tamhle, toho Fendera, který fakt to je vlastně takový jako takovej. Jak to říct? To je raubíř. Vole, to je takový, jemu všechno je jedno, jestli má roztrhaný džíny nebo ne, vole, jestli tě kousne, nebo jestli tě dá ránu, nebo jestli se včera vožral, nebo ne. Jemu to úplně jedno, jede furt to samý. A zároveň k němu automaticky tak přistupuješ a ten dialog je jiný. Jasně, ten dialog je naprosto odlišný. A s tady tím nástrojem je to zase něco úplně jiného. Takže mám ho moc rád a je taky dobrý, že tím, že jsem se fakt hodně vrátil tím trsátkem, vlastně už nehraju skoro vůbec, tak se na to hraje moc hezky prstama, moc hezky si to rozumí s rukama. Tak to je taky příjemná věc.
že se na to dá hrát vlastně jako na akustickou kytaru. Dá se na to hrát i bez té elektriky, že to je relativně slyšet. No. Dělá to prostě hezkou věc. Dělá to hezkou věc i v hudbě, do který bys to neřekl. V rockový hudbě, v punkový hudbě, nějaký punkový riffy jsem na to nahrával. Úplně v klidu to zvládal. Úplně v klidu. Ale musíš být hodně pečlivý a důsledný. Nesmíš jako se nechat strhnout. Yes. Musí to být furt pod kontrolou a pak je to fakt přesně to, co tam jako má být. Což zase na toho Fendera můžeš fakt se prostě odvázat. Tam to může plácat o pražce, o snímače, o cokoliv. Můžeš bouchat vole do kobylky, můžeš dělat vlastně cokoliv, všecko. Ty ruchy jako vytvářejí vlastně tu hudbu stejně jako ty tóny. Ale tady to je trošku něco jiného. Tady musíš být trošku v kontrole a ve velkém klidu. Ale můžeš fakt na to hrát cokoliv. Tak to mám moc rád. Zase asi zajímavý, že ti to dává úplně jinou barvu, i když prostě v té nahrávce třeba můžeš potom kombinovat jako vlastně různý kytary a hned se jako oddělí ten celý zvuk, že jo? Absolutně. Speciálně třeba takový ty ostinátní kytary, který vlastně spojí často harmonicky rozstřílenou skladbu, jako já nevím, když tady zmáčku. Naprosto stabilní věc, která prostě kdykoliv, kamkoliv ji zasadíš, tak vlastně funguje. Věc, která je neocenitelná. Piano, přesně, to může být orgán, to může být Hammondy, takže na to využívám hodně rád, speciálně na ty dezonantnější věci, na ty sekundové, takový ty znělejší, kde potřebuješ, aby v tom akordu ta dezonance jakoby zněla. Tak. Ty sekundy tam znějí úplně přesně to, co to má dělat, tu vibrace, kterou to má dávat, tak to dává. Tak to, na to mám rád hodně. Ještě přidáš nějakou barvu, což taky dělám moc rád, že najdeš tu frekvenci, kdy to prolejzá vlastně kvákadlem. Jo, jo, jo. Najdeš ji a tam to necháš. Být prostě fakt jako hodně něžná. Vždycky sustain, prostě všechny takové ty věci, které využiješ a hodí se ti v tý nahrávce, ale musíš být jako kultivovanější, nemůžeš úplně do ní jako začít třískat, protože v tu chvíli se začne fakt jako divit a zlobit a začne se vzdouvat. Takže chce to trošku jako opatrnější přístup, ale využívám ji hodně a v podstatě v každé věci, do který něco nahrávám, tak využívám spíš ten potenciál těch různých kytar. I si často půjčuju nějaký kytary, nebo třeba když kapely přinesou nějaký kytary, tak i ty největší křápy většinou použiju. No protože
má něco, proč je u toho člověka, proč je tady, proč, jako, vždycky se snažím přijít, proč je tady. Co je ten jeden tón, nebo co je ten jeden akord, proč tam je. A vždycky, nebo většinou na to přijdu, většinou se podaří na to přijít. Takže každá ta kytara dělá něco jako diametrálně odlišného. Přestože všechny mají 6 strun a jeden hmatník a jeden krk a 2 snímače nebo 3 snímače. Tak přesto fakt každá je jiná, je to velká alchymie a moc rád hledám, co patří ke mně, co není jako cizí nástroj. Protože měl jsem v ruce spoustu nástrojů. Teď, jak jsem říkal tu historku o Pepovi, ten nástroj je úžasný. Ten nástroj je úžasný, ale je jeho. Je jeho. On ví, proč se ho koupil, on ví, on se ho našel, to prostě... To bylo tak strašně cítit, jako, že to je jeho. No jasně. Já jsem si směl zahrát jako 2-3 kila, ale vlastně pak si vezmu tu svoji a říkám, je, ty, to je tak hezký. Takže je pěkný, když najdeš svůj nástroj, je jedno, jestli stojí 5 000 nebo 5 000 000. To fakt celkem jedno. A když ho najdeš, tak ho většinou pak mají ty lidi docela dlouho. Tak mně se to podařilo v několika případech a nehledám a netoužím po něčem jiným. Mám je rád. A vím, že oni mě taky. Tak jo. Tak teď se dostáváme k těm zesilovačům a aparátům, který používáš. No tak nám řekni, k čemu jsi teďka došel. Co je tvůj hlavní jediný? Tohle je můj hlavní a jediný vlastně aparát, na který hraju. To je Fender Hot Rod Deluxe. Dvojkanálový hajzlík. 1.15 tam je. Co k tomu říct? Jako, úplně to fakt stačí. Čistý, zkreslený zvuk. Z toho úplného zkreslení toho rectifieru, který jsem už dal pryč, tak vlastně jsem zjistil, že už leta používám spíš jako crunch, že nemám to úplné zkreslení už vlastně rád. A pokud jo, tak ho použiju spíš jako anomálii, spíš jako něco jako perverzního, takže používám třeba tady Big Muffy, k tomu se dostanem, nebo nějaký jako booster vyloženě, nějaký spíš zkreslení jako úplně jinýho charakteru. Jasně. Xkrát jsem použil jako vyloženě digitální zkreslení, nebo nějaký jako takový něco hnusného. Jako chci vlastně něco hnusného, než nějaký kultivovaný jako zkreslení lampový. Typu Steve Wyatt. Ty riffy vlastně na tohle jako nevyzněj, protože to není na to úplně stavěný a je to spíš takový jako punkovej aparát a nebo bluesovo punkovo punkovej prostě. Já myslím, že je nejvíc vlastně punkovej. Říkal jsi teda, že to je dvoukanál? Je to dvoukanál. Tak asi třeba jenom nám zahrají ty čistý jo, barvy, jako co to vlastně má. Zahraju ti. Hele. Takový prostě čistý zvuk. Pevný, čistý, ničím jako nezasiflený zvuk. Přijde mi to vlastně jako moc hezký. Je to 50, a což úplně stačí. To jo. Není to jako žádný stadion nějak, ale stejně já fakt jsem spíš za to mít jako ten zvuk průrazný, než jako hlasitý. Protože nikdy se mi nestalo, že bych i v porovnání třeba s klukama, s kapelama, s kterými jsem hrál, měli velký aparáty, měli 100W, 150W, Marshally,
tak paradoxně jako ten zvuk z tohohle z toho vždycky třeba v kombinaci s tím Stratocasterem vylez vlastně mnohem rychleji, co mnohem líp. I při nahrávkách se často lidi snažím přesvědčit, aby zkusili stáhnout ten gain, protože ten gain jako neudělá tu službu, kterou si myslí, že dělá. Ta kytara nebude víc, ta kytara nevyleze víc tím, že přidám gain. Dokonce ani hlasitost, to není prostě tím. Je to přesně tím, o čem jsme se bavili v souvislosti s tím Fendrem, který ho tady v nahrávce furt stahuju a furt je moc. No, jestli, furt je tam a je tam jeden tón a říkáš, ty vole, jak je to možný? Jak to mohlo prolézt? Takže je dobrý najít takový zvuk, který jako proleze tou tvojí kapelou a tam zase není nějaký univerzální pohled, jak toho dosáhnout. Prostě pokud druhý kytarista má nějaký setup, tak bych se měl trošku zajímat o to, jak se mu vlastně vyhnout, no, jasně, ne jako udělat, ne udělat to samý. Jo, pokud budeme mít jako oba 800 Marshalla a SGčko, tak se asi jako nestane fakt nic moc jako jiného. Pokud to má být záměr té kapely, že teda mají být dvě úplně stejné kytary, tak OK, ale většinou to tak není. Je dobrý prostě, když to udělá něco hutnějšího. Takže třeba kombinace humbuckeru a singlu, kdy jeden kytarista hraje na singly, jeden na humbuckery, jeden na nějakýho Princetona nebo na nějakou AC30 a druhý má třeba velký aparát, bývá většinou úplně jako nejefektivnější, no, právě z toho důvodu, protože ta kytara proleze. A tohle na ten můj styl hraní mi přijde jako, že vždycky najdu tu skulinu, kudy se prorvat skrz jakýkoliv zvuk, jakýkoliv kapely. Takže je to hodně o tom, jakým způsobem prostě hraješ. Když budeš hrát jako hodně jemňoučce, tak asi třeba budeš potřebovat naopak jako trošku nepříjemnější zvuk, aby to prolezlo. Když chceš mít hodně kultivovaný a hezký zvuk, tak bys asi neměl už mít kytaristu jinýho v kapele, protože prostě, víš, co myslím. Tak tohle není úplně jako kultivovaný, není to na druhou stranu nic jako speciálního, je to věc, která takový prostě by měla fungovat, je to fakt služební, tak je to služební zbraň, je to něco, co prostě by to, co to má dělat, mělo dělat. A to je všechno. A zvukově se mi líbí, měl jsem zase příležitost jako vyzkoušet hodně komp. Třeba Princeton se mi líbí, to bych asi jako alternativu tohohle z toho hodně chtěl. Co se týče toho Twina, tak to je prostě s proměnutím píčovina, to je prostě to nechceš tahat, to nechceš nosit. To je bezvadný, jako můžeš si říkat, jak ten zvuk je skvělý, ale já to prostě nosit nechci. Jo, já nevážím, nechodím do posilovny, nejsem takovej tvrdák jako některý kluci tady, který jsou schopní tahat Hammondy prostě do Agarty. Jo. To je fakt řehole a já je obdivuju. Ale já to prostě dělat nechci. A třeba s Lukášem, který je stejný konstituce, jako jsme my dva, s Lukášem Martínkem, tak prostě tam to je taky evidentní. Ten má tak skvělý aparáty a nic z toho si jako většinou nevezme, protože prostě to nechce nosit. To nejde. To, pokud nemáš technika, který ti to nosí nebo vozí, tak vlastně na to úplně jako v jazz klubech hrát nechceš. Chceš hrát na něco praktického, na něco, co jako i uneseš, a tohle je taková varianta, že to jako ještě uneseš, úplně netrpíš jako tamhle s tím, ale přitom to nějaký obsah má. Ten Princeton třeba už na rozdíl od studia na živý hraní úplně není. To už si na festiák prostě nevemeš, nebo když seš Edge, tak jo, nebo když seš Jeff Beck, tak 100%, ale už to není jako, že tam přijdeš, postavíš se a řekneš zvukaři, že do odposlechu nic nechceš, což je můj případ, že já to prostě takhle chci. Nechci tam dělat zbytečný problém. Chci tam přijít, stoupnout se a chci, aby všichni řekli super, OK. Jo, jo, jo. A to je ten takový jako setup, který mi vyhovuje a vyhovuje mi už docela dlouho, takže ho neměním. Hele, a tak ještě zahraj jakoby ten druhý kanál, aby jsme slyšeli rozdíl. Tohle byl ten první. OK. Čistý zvuk je jasný.
to je úplně dostačující. Úplně dostačující pro mě. Zase, když použiješ kvákadlo, když náhodou to někde jako mizí, tak udělám tohle. Najdu ten centr toho zvuku. Ty to fakt používáš na jako equalizer? Jasně, to je equalizer. No. To je equalizer. To je to úplně to vlastně jako stačí. A tohle je ten crunch, on má teda ještě, on má jako more drive, on má ještě jako víc toho driveu, ale to už začne podle mě být jako moc, já to ještě pak ukážu. Tohle je jako vlastně jenom overdrive, tohle je ten drive, tak jak to používám. Jako víc okotlit ještě. A to už je třeba spíš na akordy podle mě, nebo... Dělá jako dobrou věc, ale spíš už na hraní nějakých akordů. Já vím, že třeba Rafan právě s Pipes and Pines má tohle hotroda, používá tenhle nejtvrdší kanál a shodou okolností má, a myslím si, že Greče, nějakýho jako polulubovýho, takovou 3-3-5. A je to úplně super. Jako když on to měl úplně naplno, že jo? Takže když jsme se dostali na nějakou polovinu a něčeho, tak vlastně to jako funguje. Jo, a utáhne normálně jako velký koncerty, velký festiáky. Jo, já jsem ho potkal. Úplně v pohodě. No, jo, a on, jak není kytarista, prostě hraje, nebo nebyl, teď jo, už je. Hrál na kontrabas. tak hraje prostě ty punkový jako riffy a to hraje úplně super. A to hraje právě na tuhle tu konstelaci. No. Tyhle punkový jako power chordy to podle mě funguje jako taky úplně v pohodě, takže speciálně když má někdo a většinou ty kytaristi jako mívají víc gainu a hrajou jako host s někým, tak se spíš ten gain stahuju. Do tohle vůbec nejdu, jasně. Protože bych vlastně zmizel a to je zbytečný. Čím míň dám gainu a většinou, dokonce jsem jednou hrál i fakt skoro jako na čisté, jenom jsem ho jako hodně osolil, tak... Tak no. Se slyšet úplně v pohodě a stačí jenom do toho jako mrdnout trošku. Dělat si tu dynamiku jako tím. Jo. Nehrát jako ale když do toho řízneš, do té kytary, tak se to prostě stane a proleze to skrz. No. Tak to máme tu jako hlavní teda aparát. No a co, tady vidím ještě dva aparáty. No to říkám, to spíš využívám jako ve studiu i toho Marshalla, což je starý ETM-ko, to je 30, takovej typický prostě Marshall zvuk, když potřebuješ jako Marshallovej zvuk, tak tohle to dělá tu věc. To Marshallský zkreslení, asi to ani nemusíme zapojovat, to prostě víme všichni. To je takovej ten, když se řekne Marshall, tak to je tenhle zvuk. Není to 800, kterou jsem měl kdysi dávno a prodal jsem ji a vlastně do dneška toho litu, která byla úplně famózní, byla stará z roku nějakého... z konec 70. let, to je fakt úplně geniální, nádherná věc. Tohle je taková, jako nechci říkat náhrada, ale je to něco, když potřebuješ ten papírový zvuk,
té plexiny nebo něčeho jako vlastně tu jinou barvu, podobného, tu jinou barvu, no, tak to používám, ale fakt primárně používám vlastně ty Fendry. Nejenom proto, že vlastně hlavně hraju na toho Stratocastera a docela jako ta kombinace funguje, ale proto, protože mi fakt vyhovují. Hmm. Vlastně víc než ty Marshally, měl jsem i víc než třeba Voxe. Ten Vox podobný problém, prostě ta AC30 hraje super, ale ty vole, já se s tím nechci tát. To fakt, těžký, nechci. Jo. Jo, je to těžký, takže když už to je těžký, tak ať to kurva aspoň jako je rectifier, jo. Nebo ať to je 800 s bednou, tak už radši budu tahat jo, jo, jo. bednu a hlavu, radši už budu tahat velký aparát, než abych táhl kombo, který vlastně jako je předimenzovaný, musím ho brzdit, musím, jo, no, víš, co myslím? No, jasně, není, no. Furt to něco jako, není to přesně ono. Tak jako je ten Princeton prostě málo na festiák, tak ta AC30 zase na klub je prostě moc. To se musí brzdit, to... jak to tak, no. No a ten Fender, ten Twin, to je... A Twin teď úplně jako nefunguje, a Twin je Twin zase, no, co k tomu dodat. Je to prostě ikona, takový aparát, který jako tě nikdy úplně nesklame. Je to jako s tím Wurlitzerem. Prostě je to zvuk, který znáš z těch nahrávek. Asi je to zase jiná barva než ten Deluxe. Je to jiná barva, no. Je to vlastně docela dost jiná barva. Je to spíš právě blíž tomu Princetonu třeba. Hmm. Hele, a ještě třeba, tak zazpomínej, co jsi vlastně... tvojí cestu aparátovou, třeba s čím jsi začínal? Začínal jsem, a to vím přesně, s Rolandem Jazz Chorus, což jo. bylo kombo. Transistor, viď? Transistorový. A já jsem měl tu menší verzi, tu 50-ku s jedním reprákem, a to bylo naprosto famózní kombo. A jak jsem mluvil o tom Telecastru z 52. od toho našeho známého, který tam bydlel takový díře, kterou jsme měli jako ateliér ve Vršovicích. Tak v kombinaci s tím Telecastrem ten čistý zvuk a později, když jsem se koupil svůj první overdrive let, Boss Turbo Overdrive, tak tyhle, to byl zvuk, který prostě už v životě jako jsem nedokázal ani se k němu vzdáleně přiblížit. To bylo prostě boží. Hmm. Našel jsem kazety, jak jsem se nahrával ty píčoviny, co jsem hrál. Tak jsem se tam nahrával na takového Walkmana. A našel jsem je asi po 25 letech. Pustil jsem si to. Bylo ti vlastně těžší najít ten kazeták. Našel jsem kazeták, pustil jsem si to. A fakt ten zvuk mi vyrazil jako dech. To bylo něco mezi starým Van Halenem. Takový ten... pevný, ale vlastně ne úplně zkreslený zvuk, ale něčím, to byla jak atomová elektrárna, tyhle, když stojíš vole u atomového reaktoru. Vůbec jsem nechápal, jak se to mohlo stvořit z těch pár věcí. Takže na ten aparát vzpomínám moc rád. Pak jsem ho měl ještě, když jsem si kupoval toho Ibaneze. Nekecám, to už jsem ho vyměnil, prodal jsem tady toho Jazz Choruse. A ještě něco jsem k tomu přihodil. Měl jsem Ampega, to už bylo lampový a to byla hlava a 40-ková bedna. Na toho jsem odehrál vlastně většinu koncertů v 90. letech právě s klukama. To byl skvělý aparát. Nepamatuješ si, jak jsi to jmenoval? Co to bylo? Ampeg zase tolik aparátů kytarových nedělal, že? Ampeg VTS něco. Já jsem blbej na názvy. Byla to hlava. Byla to hlava a bedna, 40. Úplnej úlet. Ten aparát byl skvělý, to byla 120. Tak na ten jsem hrál dlouho, tam jsem měl, tam zkreslení nebylo, to byl jednokanál. A já jsem jako zkreslení používal, tenkrát jsem si koupil Digitech Tube Tech 2101, takovej jako multiprocesor, který měl i lampový zkreslení. V tom byly dvě lampy. Takže to byl jako preamp vlastně a ten dělal to zkreslení, plus tam byly různý samozřejmě haly, delay, různý pitch shifter, který byl mimochodem moc dobrý, já jsem neměl na Eventide samozřejmě, ale ten Digitech ten algoritmus udělal moc hezky, takže
To vím, že s tím jsem nadělal jako hodně, hodně srandy a hodně jsem se s tím vyhrál. No a pak už jsem šel do té jednoduchosti, jako od tady toho už jsem šel vlastně do komp. Měl jsem různý angly, ty byly skvělý. Ve stereu jsem měl dva takový třicítkový angly. Zase čísla už ti neřeknu, protože já si to vůbec nepamatuju, ale to bylo taky jako hezký období. Pak jsem si koupil, to bylo někdy ještě v 90. koncem 90. let jsem si koupil toho Marshalla, takže ten je se mnou taky docela dlouho. Tohle. K tomu byla ještě bedna, která už je pryč. To byl takový stack jako malý. Tohle je 15, a k tomu byly 20 ještě jako jedna samostatná bedna. Tak to bylo super. A vlastně jsem všechno prodal, jenom toho Marshalla jsem se nechal, protože ten mě vlastně bavil docela dlouho. A pak už jsem začal s Fendrama. No a ještě jsem měl nějaký to Rectifier, ne? Jaký je to Messi? A jo, Messi. A tu 800, to jsem ti říkal, to bylo taky vlastně v 90. letech, to jsem měl třeba rok a pak jsem to prodal, jsem koupil od Chorvatů, co byli, my jsme zkoušeli ve Sluníčku. Já si pamatuju. Dneska je tam Zara, dřív to bylo peklo. A v tom pekle, v nějakém minus třetím patře jsme zkoušeli. To byla skvělá, tyhle, to byl tak skvělý aparát. Hrozně mě mrzí, že mi zmizel jako z dosahu a že se vlastně vypařil, protože teď přines něco podobného Tomáš Krulich právě z Kabátu. Věc, kterou nevozí vůbec na koncerty, kterou má doma jako raritní. A hráli jsme tady na novou kytaru, kterou dostal k Vánocu v kombinaci s touhle 800 jeho starou. A to je se úplně fakt drali jako slzy do očí. Já jsem říkal Tomiku, já jsem měl tohleto, ty vole, nechal jsem to utéct, prostě fakt celoživotně, jako jak mě málo věcí, které jsou pryč, mrzej, tak tohle mě hodně mrzelo. Takže to jsem měl z těch velkých aparátů, pak toho Ampega, to byla hlava bedna, a pak toho Rectifiera, toho jsem celý život vlastně chtěl, hodně jsem po něm toužil, po tom tvrdým a pevným zvuku, a vždycky jsem, když jsem na něj hrál, někdo ho měl, mohl bych si na to zkusit zahrát, tak mě to něčím strašně nasralo. Říkám, ty vole, to je divný, to nějak nereaguje, to dělá nějakou blbou věc, to přece nemá jako dělat. A nechtěl jsem to těm lidem zhnusovat, ale mám pocit, že jsem prostě šlo něco jiného. Nechápu proč, ale nenašel jsem tady fakt jako kus, který by mě natchnul tak, že bych si ho chtěl koupit. Pak se stalo, že náš společný kamarád Darma mi volal, že má Rectifiera a jestli si ho nechci zkusit. Já jsem se ho půjčil a fakt jsem se do něj zamiloval. Tak jsem mu volal, říkám, že si ho okamžitě koupím. Že to je první Rectifier, který dělá to, co jsem vždycky toužil, aby dělal, a že ho musím mít. Takže náš společný přítel Darma mi tenhle aparát prodal s tím, že já jsem mu říkal, že kdykoliv by ho chtěl zpátky, tak bude u mě. A to se vlastně taky stalo. Že fakt ten aparát jsem vyčerpal za, nevím, jak dlouho tady byl, 3, možná 4 roky. Odehrál jsem na něj docela dost koncertů, nahrál jsem na něj docela dost věcí. A najednou jsem cítil, že už tady jenom leží. Jasně. Že tady vlastně tak jako smutně kouká. A ten Darma mi najednou, jak vesmír to hezky zařídil, volal a říká, Jaroušku, a máš ještě toho Rectifiera, ty bys ho asi neprodal, viď? Já říkám, Darmo, hned přijeď a odvez si ho. Za ty samý peníze, co jsi mi ho dal, vem si ho, je tvůj, já budu šťastný, když na něj budeš hrát. Nakonec zase známe Darmu, takže víme, že tam on neskončí nikdy u jednoho aparátu, takže už zase to vyměnil za něco jiného, ale každopádně to bylo vlastně moc hezký v období s tou hlavou. A já jsem k tomu neměl teda Mesa Boogie bednu, já jsem k tomu měl vintage Marshallskou tu 1960. Takže a potom vlastně po té Messině už si šel rovno do komba. Jsem měl simultánně s tím. Ty komba už jsem měl simultánně s tím. A v podstatě jsem jako pak už většinou koncertů jako netahal ani tu hlavu s bednou. A tahal jsem jenom, nebo bral jsem jenom to kombo. A zjistil jsem, že mi neuvěřitelně vyhovuje, že mi ta jednoduchost vyhovuje, že mi vyhovuje to, že se seberu a odejdu.
Já nemusím jako nikomu říkat, hele, nepomohl bys mi zbednout, protože fakt to je těžký, to víš sám, vole, i tu hlavu, jako nést jenom tu hlavu, ty vole, jenom to rád do auta. Rozumím. Tohle za to stojí, protože fakt se hodíš kytaru přes rameno, vezmeš tohle do ruky a seš pryč. No tak jo, tak aparáty máme a přistoupíme k tvému masivnímu pedalboardu. Masivní pedalboard, to bude nejjednodušší. Takže masivní pedalboard, jak jsem sliboval, je to takhle masivní. A navíc už nebyly prachy, vole. Prostě takhle to je. A ještě ke všemu ti chybí jeden kabel, takže z toho ještě hraje půlka. Takže právě, takže teď, kdybys chtěl použít prostě ještě kvákadlo, tak vlastně už nemůžeš, protože kamarád ti ukrad ten propojovací kabel. Nicméně věřím, že i s takhle malým pedalbordíkem se dá udělat velký divadlo. Tak nám teda řekni, prosím tě, jak to jako myslíš, tohle s náma? Ale jak jsi tohle vlastně teda myslel? To chápu. Jako vypadá to jako legrace, ale legrace to není. Já vlastně upřímně, já třeba toho Big Muffa na živý hraní vůbec nevozím, toho používám jenom ve studiu. Kecám, jako párkrát jsem ho měl, ale spíš fakt používám to zkreslení z toho aparátu. Používám fakt jenom kvákadlo a maximálně ten delay, to je buď krátký jako prostor, protože se mi rozbil ten plate, co je tady v tom kombu a nejsem schopný ho opravit. A nebo vyloženě dlouhej, že na nějaký takový jako mlhy, ale to je úplně jako takový ten základní rig. Každopádně ten Big Muff je fakt jako moc dobrá hračka, moc dobrý pomocník právě, když chceš udělat takový jako jiný druh zkreslení, než dělá to kombo. A je to spíš takový ten bordel, jak jsme se bavili o tom, že se mi líbí takový ty chemický jako zkreslení, překouření, něco. Tak tohle dělá docela dobře a myslím, že to je taky taková klasika, kterou všichni známe. Pustím jenom, co to dělá. Super, přesně na to, jako co to má být, tak přesně na tohle to jako hodně využívám tyhle plochy, kdy vlastně není úplně jasný, co to je za nástroj, jestli to jsou housle, nebo jestli to je přesně nějaký orgán, nebo co to je. A hodně do těch harmonických ploch se mi tenhle typ zkreslení líbí. Mm, že to není úplná kytara, ale vlastně jako je to kytara. To byl nějaký starý kus, víc, okem. To je starý kus od starého člověka, který se jmenuje Niceland, který tady už 3 roky jako nebyl a nechal ho tady. Já jsem mu ho sebral a už mu ho nevrátím. Vrátím mu možná kytaru, kterou tady má, a jestli se na tohle bude koukat, tak ho to bude hodně mrzet, ale bohužel už to... Některé věci prostě časem jako změní majitele. Tak, přesně. Sami, protože mají nějakou svoji vůli a ten Big Muff má nějakého ducha, a tím pádem i umí se rozhodnout, u koho chce být. Jasně, je samostatný, je velký, je to velký kluk. Je to největší z těch krabiček, který mám. Takže jako už by mohl mít svůj rozum. Správně. Má ho. Rozhod se, jasně. Tak jo, tak to máme tu i faz. No a teď, no a delayík. Jo, delayík, teď ti ukážu delayík. Z delayů jsem zvolil tady ten malej flashback, protože se mi líbí ten úplně jejich jako základní preset, ten 2290. Což vlastně podle toho jejich legendárního digitálního delay. Přesně, a já vlastně jako skoro nic jiného nepoužívám. Párkrát jsme to zkoušeli na nějaký synťáky, jako jiný druhy toho delaye. Občas jsem použil ten reverzový delay. Každopádně je tady preset slap, který jsem nikdy nepoužil, a i ten slap dělám vlastně tímhle s tím 2290 presetem. A to vypadá zhruba
zhruba takhle. Úplně skvěle nahradí jako ten plate, samozřejmě plate je plate, ale tohle jako mi psychicky dá ten pocit toho prostoru a vlastně nepotřebuju už nějaký hal k tomu nebo tak. Dělá to zase to, co potřebuju a i v těch dlouhých časech se mi líbí, co to dělá. Transparentní, to se mi líbí, je takový něžný, je takový měkký. Já jsem vždycky jako Dille měl hodně rád a byla to moje druhá krabička, kterou jsem si koupil po overdriveu, jak jsem ti říkal, ten turbo drive od Bose, tak jsem měl digitální Dille. A ty zase nikdy nebyl takový, že bys měl nějak hodně efektů nebo tak? Vůbec. Tím, že ty 90. leta jsme hráli spíš jako HCčko a hráli jsme hodně riffů, tak já jsem to jako moc nepoužíval. Na solo občas jsem si, jak jsem říkal, měl jsem toho Digitecha, tak jo. Jsem si dal nějaký buď delay, anebo spíš jsem používal třeba Octaver, nebo jo, jsem jo. používal jako Vemi pedál, oni Digitech dělal Vemi, tak to jsem jako měl docela rád, s tím jsem občas jako se zakravil, ale spíš jsem jako byl línej na to šlapat a většinou... Nechci říkat, v jakých stavech jsme byli, ale často jsem jako nebyl ve stavu, kdybych úplně chtěl šlapat na něco vůbec. Takže čím méně jsem toho mohl rozšlápnout, tím líp. A ten delay je fakt jediná věc, kterou nenahradíš. To se nahradí blbě. Ta mlha, kterou z toho jako uděláš, je moc hezká. Jasně. A přitom furt jako konkrétní, že zbylý krabičky už mi přijdou třeba tremolo, super, bezvadný. Ale tyhle, začne mě to za chviličku rozčilovat. Mnohem radši udělám, a to teď teda přepojím. To se dostáváme vlastně k tomu poslednímu. Dostáváme se k tomu highlightu mýho pedalboardu. Tak tremolo třeba dělám jako kvákadlem. A je to vlastně takový jako chorusovo tremolový jako trik, kterým často, protože když hraje kapela, tak úplně neslyšíš to, jak se mění ty frekvence a zbývá ti z toho jenom ta vibrace, jenom to. Takže to vlastně jako dělá to tremolo. Takže jsou to takový jako tři efekty v jednom a zase to Crybaby je unikátní v tom, že to je vlastně nezničitelný. Ale to kvákadlo mám hodně rád a jako udělá hodně služby za vlastně relativně málo, malej náklad. No a je několik způsobů, jak používám to kvákadlo. Asi úplně nejběžnější je ten, co všichni známe, a to je takový ten, že jako dodáš vlastně tomu backlightu trošku jako větší živost a rytmus. To znamená, že si šlapeš vlastně nějaký doby a je to úplně ten nejzákladnější věc. Protože kdybych to hrál sám, tak to má nějaký rytmus, ale ty doby si v tom najdu jenom já a ten, kdo to poslouchá, jak úplně jako nemusí vědět. Když budu hrát jenom... Tak se jako neděje úplně tolik jako... Pak mám rád vypichovat třeba nějaký jenom doby, že ten backlight tou pravou nohou vlastně je dost jako podobný, ale že je takový jako repetitivní, ale není to úplně jako stupidně na doby, že jako mačkáš a teď šlapeš. Jako si akcentuješ nějaký... Ale vlastně... A
pak je samozřejmě takovej ten backlight, kdy vlastně na to šlapeš tak trošku jako podle citu. Že to nemá úplně žádný pravidlo, neřídí se ani žádným patternem, není to jako předepsaný, takhle to má být, ale podle vývoje té hudby nějak jako s tím děláš. Můžeš moc hezky jako gradovat. No jasně. Tím, že ta tónová clona jako je vlastně nejhlasitější nebo nejtransparentnější v té nejvyšší poloze, tak vlastně do ní můžeš jako v nějakém breaku třeba gradovat, můžeš si to fakt udělat podle, podle té písničky, což je skvělý. Gradovat s tím, fakt můžeš se s tím vyhrát a speciálně, pokud máš jako dobrýho bubeníka, tak vlastně stačíte jako sami dva a kvákadlo a je to zábavou. Strašně silný výrazový prostředek. Přesně tak. Další samozřejmě bezvadná věc jako je, je, jsou takový ty zamlžený akordy, jako který taky hrozně fungují, že tak, tak jako zjemněji nějakou baladu třeba, kde můžeš zahrát. Můžeš udělat třeba i s delayem. Ty se můžeš jako bejt buď nahoře, nebo jenom dole. To, kolik té frekvence tam pošleš, je, je vlastně hodně určující pro celkovou tu náladu toho, co chceš jako vyjádřit. Jestli chceš, aby to zůstalo tajemný, zůstalo to dole, nebo jestli chceš, aby se to otevřelo. V tom ten nástroj vlastně mi přijde úplně geniální, že jako můžeš šlapat na něco, co fakt dost dramaticky ovlivňuje jako to, co hraješ. A přesto, že budeš hrát jeden tón, tak už tím můžeš získat úplně jako jiný výrazový prostředek. No, další způsob toho používání, který je pro to moje hraní takový jako signifikantní, je právě ten, o kterém jsme se bavili, že to používám vyloženě jako tónovou clonu, jako equalizer. To znamená, najdu tu frekvenci, kudy v dané písničce jako se ten zvuk prosadí a pak to nechám a našám na to. To znamená, třeba teď najdu, nevím. Poloze to udělá prostě něco jiného. No. Když to budu hrát nahoře, věc, která jako může hodně pomoct, přestože to vypadá, že to je píčovina, že to je jako, jako drobná věc, tak je to docela... Strašně moc. Speciálně tyhle jako drobné věci, který úplně třeba nevýjdou najevo, když hraješ sám, ale když pak hraješ v kapele, tak fakt vyzkoušet si to s těma ostatníma hráčima. Když jeden z těch kytaristů, třeba pokud má kapela dva, tak jeden se rozhodne použít kvákadlo, tak fakt ať ho použije jako tím způsobem, který nejenom tu písničku, ale i v té kapele mu strašně pomůže. Takže fakt celý ten setup vlastně je jako dost minimalistický, ale takovej hodně účelný. Já mám rád prostě, když ty věci fungují, když to není jenom, že jako mi to udělá radost a zapnu to na jeden takt v refrénu, vole, pátý věci. Nikdy jsem to úplně neměl rád. A jak jsi na tom třeba s používáním vlastně jako potiáku na kytaře? Jako šáháš se na ně hodně? Třeba měníš jako míru? Jak kdy a jak s kým?
Třeba v bluesbandu, jo, protože tam vzhledem k tomu, že to není třeba nazvučený, tak je potřeba dělat ten zvuk na tom pódiu smíchaný. A ještě jak jsem už tady zdegenerovaný, že ten zvuk jako je vlastně, nebo děláš se ho už při té produkci tak, jako, aby ty poměry byly, jak se ti líbí, nevosolíš tam něco úplně nesmyslně, aby tě to rvalo tady za uši. Tak vlastně to vyžaduju i na tom malém pódiu. A nejenom, že to jako vyžaduju od ostatních, ale vyžaduju to i od sebe. A to samozřejmě obnáší trošku jako s tím kvrdlat, jo. A když to je moc třeba, tak mi to vadí. Nejsem ten typ jako kytaristy, který by potřeboval všechny převálcovat, což je hodně jako kytaristů, protože ta kytara je takovej... Ego nástroj. Takovej hodně ego nástroj, jo. Jako jdeš dopředu a teď si tam dáš tu nohu na ten odposlech a větrákole a teď jako vlastně chceš být jako nejvíc a furt máš pocit, že jsi málo, že ten tvůj nástroj jako je málo. Tak to jsem nikdy neměl. Neměl jsem jako takový to přezvávání, že furt musím se přidávat. Naopak, vždycky jsem chtěl, aby to bylo vyrovnaný s tím vlastně celkem. Aby jsi byl v té kapele, že jo, ten zvuk. No. Pak mi to přišlo úplně dokonalý. Pak taky, když si hraju třeba do nějaký nahrávky nebo něco hledám, tak si to dám třeba i jako dost na hlas, ale tu kytaru tam fakt zasadím tak, jako bych chtěl to poslouchat. Bych to poslouchal, já se musím dostat do toho stavu. I podle toho hraješ vlastně jinak, tak, že jo? Jako. Do toho stavu, že nehraju vlastně já, že spíš jsem ten posluchač a pak to teprve nahraju jako dobře. Jo, pak jasný. To nahraju tak, jak to myslím si má být v té nahrávce. No tak jo, tak to máme tvůj masivní pedalboard. Hromada diváků je zklamaný asi. Ale já myslím... mně se fakt líbí, že jako z toho minima prostě si dokázal jako vyždímat vlastně maximum, což je skvělý. To je takový zero waste přístup jako i k té hudbě. Prostě neplácat jasný. Jako zbytečně věci jenom pro nějaký uspokojení. Jo, než kupovat něco dalšího, tak vlastně spíš přemýšlím, jak to udělat bez toho. A je fakt, že třeba dobrý tremolo, dobrý plate reverb z nějakého aparátu, to prostě úplně jako nevosereš. Ale tím, že já třeba ty platey úplně naživo nepoužívám, tak proto jsem i tak línej jako to vyřešit. Kdybych chtěl, tak to vyřeším a opravím to, ale vlastně to ani nepoužívám. Líbí se mi, když to je úplně takhle brutální a naživo použiju prostě nějaký buď plugin nebo nějaký hardware ve studiu použiju prostě něco jiného, úplně to nepotřebuju. Tak pedalboard máme. Pedalboard, to bylo rychle. No tak jo, tak se dostáváme k takové poslední části. To jsou ty doplňky, struny a trsátka a tak. Tak nám ukáž tady ty drobnosti, které používáš. Hele, začnu asi trsátkama. Nejčastěji používám tady ty Dunlopy Ultex, dřív se to jmenovalo Tortex, myslím. Byly i Tortex a teď tohle je Ultex. Ultex je, no. Něco jiného asi. 0,73 jo. Průměr a vyhovujou mi hodně, protože nekloužou. Ty, co jsi mi dal ty, tak na ty jsem hodně zvědavej, protože právě primárně já se moc nepotím, ale přesto jako nemám rád takovou tu nejistotu, jako že trošku se to spotí už jako vlastně máš tendenci, že to upadne. Tak ty Tortexy pro mě, pro tu moji pH, nebo Urtexy, promiň, jsem používal Tortexy jako leta. Tak jsou vlastně jako ideální, no. Takže oni ne tak jakoby zvukový charakter, ale jo, ten zvuk taky. Nedělají se tam drážky, když se vohoblujou, tak se vohoblujou jako docela rovnoměrně. Je pravda, vyhovuje mi to prostě ze spousty jako důvodů a vyhovuje mi i ten sklon tady té hrany, že hrávám často i touhle s tou druhou hranou. Má to takový měkčí zvuk. No, pak používám na akustiku hodně tady to úplně měkký, ten starý úplně nejklasičtější Jim Dunlop. Co to je za průměr? To bude ještě míň. Jo, tak je to taky 73, ale je to jiný materiál. Takže je trošku jako měkčí. Mám vedle ještě nějaký měkčí, takový ty úplně papírový, který často dělají jako moc hezkou věc právě na akustiku.
Takže to je spíš na akustiku, na tu elektriku spíš hraju tady těma Ultexama. Pak tady mám klasický zase věci, jako je Battleneck, a teď se to právě stalo. Nevím, co to je za značku, asi nevím, není to flaška. On je docela tenkej. Zkoušel je docela tenkej. Nějaký kovový a tak? Hele, zkoušelo to, je na mě prostě moc těžký. Mě už to tu ruku táhne někam jako jinam. Takže pro mě nehraju battleneck tak, abych to musel jako nějak zkoumat a řešit, ale jako nevyhovovalo mi to. Na těch pár jako fórů nebo na těch pár jako věcí, který jsem s tím hrával nebo nahrával, tak tohle je úplně ideální. A je to i dobrá velikost. Já to nemám na prsteníčku. Zvyknul jsem se hrát s tím na tom prostředníčku. A fakt mi tenhle průměr mi vyhovuje, protože se mi zasekne tady o ten kloup a je to akorát, že nepadá níž. A je to přesně, můžu jako ten prst ještě otočit a můžu vlastně, i když potřebuju hrát třeba killa, nějaký power chordy nebo něco, tak je můžu hrát a pak tam fouknout ten slide, tak jako ten mám od nějakých 15 let a nevyměnil jsem ho. A je to pořád tenhle ten jeden? Je to furt ten samej, no. Jemu jsem si udělal tady ten šílený futrálek z toho polystyrenu. Takže jsem se ho nerozbil jako ty. A doporučuji. Když tak tě ho můžu vyrobit, stojí 1500 korun. Prostě, jo, signature. Jo, signature. Můžu tě ho je podepsat tady. No, pak tady mám Caporaster. Používám tenhle ten z toho důvodu, že se dá moc dobře nastavit ten tlak na ten krk, to je pro mě dost důležitý, protože každá kytara je trošku jiná, potřebuje, v každý poloze potřebuješ to prostě upravovat. Nechci ten tlak jako konstantně stejný. Má moc příjemnou tady tu gumu, takže fakt všechny struny zní a velice rychle, právě když zjistíš, teď jsem to měl třeba na akustice, která má trošku jako tenčí krk, teď jsem to chtěl nasadit a cítíš ten odpor, takže ve chvíli, kdy cítíš odpor, tak jenom povoluješ. Šup, teď ho necítím. A to je přesně ten... Šup, řekl si šup, protože je to značka šup. Je to šup, no tak vidíš, tak ty to dokonce víš. A šup, šup. Takže to je geniální, mám samozřejmě i ten na klasickou kytaru, ten je taky skvělej, hodně to používám, hodně využívám Caporaster i při živácích, i při nahrávání. Je to, myslím, nástroj zase, který jako je absolutně nedoceněný. No, a je to takový nástroj, který trochu zprofanovali jako čundráci, že jako když nevíš, vole, tak můžeš se naučit, ty tři akordy a vlastně to jako stačí, tak pak už to posunuješ jenom. OK. Ale ve chvíli, kdy já třeba chci nahrát nějaký akustický kytary, chci nahrát levou, pravou a chci to nahrát jako v jiný poloze, a tak to prostě fakt jako s tím baré nedáš a chceš použít tu barvu třeba mandolíny nebo něčeho no, jasně, hodně, no. Hodně jako vysoký. Chceš používat ty otevřený struny, protože kytara je v otevřených strunách, tak to je fakt nedocenitelná věc. Naprosto nedal bych bez toho ránu a furt ho hledám, furt ho někde pokládám, zapomínám. Tak a zbytek jsou tady struny, chybí mi tady teda bohužel elektrický, ale to je jednoduchý. Používám už letoucí, možná od jak živa, Ernie Bally desítky. Normálně regulární slinky, slinky desítky. Párkrát jsem použil hybridní na Fendera, jsem dával hybridy, ale úplně mi to nevyhovuje, je to moc tlustý na mě, je to... používám prostě desítky, když tak jedenáctky, tak už rovnou teda komplet jako celý, ale ty hybridní mi úplně jako nesedly. To samý používám, respektive to samý, používám Ernie Bally na akustický kytary, tam používám spíš jedenáctky až dvanáctky, podle toho, co se chystám zrovna dělat. Víc mi vlastně vyhovujou ty tvrdší struny, ty dvanáctky podle mě jsou úplně optimální, ta kytara jako pak
teprve dělá to, co má. Teď jsme, co jsme slyšeli, jsou jedenáctky, to je trochu měkčí, je to víc třeba na hraní v nějakých polohách nebo prstama, míň se unavím. Já jsem věděl, že budu celý den ve studiu hrát na akustickou kytaru, jelikož na to úplně nehraju každý den, tak i s těma jedenáctkama jsem měl jako co dělat. Po těch 10 hodinách jsem to cítil. S těma dvanáctkama tam fakt jako je to cítit mnohem, mnohem víc, takže ono to nevypadá, ale ta tvrdost je fakt pro ty prsty a pro tu ruku jako hodně náročná, takže celý den s tím dát už obnáší trošku jako se tomu nástroji víc věnovat, než ho občas jít do ruky. Takže pokud nejste úplně jako nucený hrát celý den a nahrát třeba jednu písničku ve studiu, určitě dvanáctky. Vydržet tu bolest, vydržet to, že to je docela tvrdý, protože za ten zvuk to určitě stojí. A pak používám ještě, a to je taky docela dobrý, to jsou elixíry. Tohle jsou zrovna, tohle je krabička od jedenáctek. Takže tyhle elixíry zase, nevím, jak se jmenují, prostě bronzový elixíry jedenáctky. Tohle jsou jedenáctky, dělají samozřejmě i větší tvrdosti. Tak zase bych doporučil zkusit všechny možný. Mám s nima docela dobrý zkušenosti. A to by třeba osobně nevadil taková ten povrch, který oni mají a celkem jako je jakože znatelný. Když jsou noví, tak mi to nevadí. Jak začnou být starý, tak to pak začne jako z toho tak odlejzat podivně a to mě začne trošku srát. takže to, že když jsou noví, tak mi to nevadí. A za jak dlouho se ti začnou odlejzat? Ale relativně rychle, jako nevydržej tak, jako jak bych si přál. Že oni jako vlastně jsou na jsou to dolezlí, ale zvukově vlastně paradoxně jako jsou docela ještě OK. Protože ty normální struny ty vymlátím jako fakt za den. Když budu den ve studiu na to hrát, tak za den je můžu vyhodit. No to je vlastně zajímavý dotaz. Ještě jako jak často měníš struny? Ne, úplně ne tak často, jak bych asi měl na té akustice. Před nějakým nahráváním měním vždycky, na elektrikách samozřejmě taky, ale nemám na elektrikách hrát úplně nový struny. Aha. Takže je dobrý pro mě na ně třeba chvilku hrát, speciálně na tom Fenderovi, to je takový jako hodně jedovatý, jak to má ten Maple hmatník, tak to umí být jako hodně, až na můj vkus jako moc jedovatý a bolavý, takže tam na ně musím chvilku hrát, aby se trošku stupily a ty vejšky se trošku zavřely. Měním je, jako když už na to nejde hrát. Prostě, no. Když chci nahrát nějakou surfový prázdný Ačko, bang na Fendera, je to tohle. Jasně. Tak už jako víš, že to prostě nejde. Okay. A čistíš struny? Používáš nějaký takovýhle? Ten grip, jak se jmenuje? Grip gear? Jak to vypadá? Takový hříbeček, takový... Fast fret, ale ne, fast fret ne. Tohle se jmenovalo ještě jinak. Fast fret jsem používal a ten mě docela sral, protože nechával takový povrch hnusnej, jak kdybych to namazal máslem a musel jsem vždycky ty struny vlastně vyčistit ještě od tohohle z toho jako povlaku. Většinou jako mám čistý líh, takže většinou pokud něco... tak si vezmeme hadřík bavlněný a projedu to čistým lihem. To je všecko. Ale vlastně jako na to úplně nejsem, na to čištění strun. Já nejsem úplný prase a se nepotíš, nepotím se úplně. Dřív jsem s tím měl velký problém, musel jsem ty struny hodně čistit. I my jako hodně černaly, ale taky jako černaly podle mě z toho, co ze mě šlo. Takže zlo. Ten problém, to zlo, co ze mě šlo. Takže to už je všecko pryč naštěstí a teď ty struny jsou úplně v pohodě. Leta. Člověk pozná, jak na tom vnitřně je podle čistý struny. Jako ten pot, jako když máš agresivní pot, tak je fakt na čase se nad sobou zamyslet, protože... Myslíš, že fakt agresivita potom... No jasně. Tím vylučuješ prostě všechno, co do sebe dáváš, takže do sebe dáváš něco, co fakt není dobrý. Ten pot je prostě jenom, jako to tělo to vylučuje, už nechce ty sajrejte jako mít, takže i když se vlastně nepotíš, tak nebo když se potíš jako v klidu a nezničí ti to, není to kyselina, ale tak je to v pohodě, tak to je zdravý, že? Tak odchází jenom bude. Ale všechny ty škodliviny, které odcházejí jako potem, tak ty ti pak zůstávají právě na těch strunách. No,
ještě vlastně mi k tomu napadá třeba jako zladěním kytary, jestli jako ladíš nějak standardně nebo hodně používáš nějaký třeba otevřený ladění a tak? Používám takhle, většinou ladím standardně, ladím 440 normální ladění. Na několika projektech, speciálně třeba u poslední desky, která ještě není úplně dodělaná, ale poslední desky na Islanda jsme se rozhodli pracovat 432. To ladění používám docela často právě v těch akustických věcech. Přijde mi příjemnější, hodně uklidňující a vlastně takový jako temnější a pro tu kytaru jako docela příznivý. A právě u té akustické kytary používám otevřený D ladění. Pak taková klasika, že často třeba u těch tvrdých riffů s Jamesem Coulem jsem používal jenom jednu strunu, anebo jsem podlazoval jako celou kytaru prostě třeba o tón, dokonce o dva. Jo. A to jsem dělal na to Ibaneze, který to jako unese. Problém je trošku, že musíš celou tu kytaru jako se řídit znova, protože ji celou rozmrdáš. No. Ještě mě napadá třeba jenom jako, jestli když si ladíš kytaru, tak jestli máš nějaký svůj postup, jako jestli třeba ladíš na ladičku normálně jako EAD, jako čistý, nebo máš nějaký jako třeba všechno přes Ečko, nebo nějaký svůj... Já se přiznám, já jsem nikdy neměl ladičku jako elektrickou. Já jsem dostal ve 13 letech komorní A, takovou tu fork, tuning fork. A to mi vlastně stačilo, protože jsem se naučil, nemám absolutní sluch, ale přesto se jako dokážeš vlastně naladit podle jakýkoliv frekvence, třeba na festiácích já se naladím podle té hudby, která hraje jako mezi těma peckama. Většinou je to 440, samozřejmě by byla zrada, kdyby to bylo 442, jako chápu, ale v tu chvíli už zase jako to pochopíš a už znáš ty své kytary a víš, jako kolik je ten skoro čtvrtón, jako a nějak to jako už dochytáš, protože víš, že to je všude stejný. Je podstatný vždycky vědět, jako kde seš. Já ladím každou kytaru jinak, jako většinou jako podle nějakého citu. Většinou jako první vůbec zjistím, kde ta kytara je, jako co ta kytara dělá dohromady. Vedle si pustím frekvenci nějakou, většinou teda 440, dám si buď to A nebo otevřený E. A pak už ladím tu kytaru podle toho tónu. Mm-hmm. Protože každá ta kytara, ať už moje nebo cizí, tak dělá něco jiného. Dělá něco jiného, když na ní hraju já, když na ní hraje někdo jiný. Jo. Takže je hrozně důležitý fakt se umět naladit, kytaru jako pro sebe. Protože já naladím kytaru, dám ji někomu, na ní zahraje a je úplně rozladěná. Já říkám, co děláš, tyhle, co tam držíš? A teď začnem přicházet jako na spoustu takových jako fatálních problémů, který jsou tak mikro, že ty lidi se toho prostě nevšimnou. Oni se nějak jako naladějí podle té ladičky, teď ty prázdný struny teda ladějí, ale pak už vlastně jako to bylo naposledy, co to ladilo. Takže je dobrý tu kytaru i trošku přizpůsobit tomu svýmu hraní. Hraju prostě powerchordy a tahám za to. Vím, že za to tahám prostě za tyhle dva tóny, jako je tahám k té hlavě, tak je prostě dejte trošku níž. Jo, nebo hraju otevřený akordy, tak bohužel jako nemůžu za ty tóny tahat. To je fakt, pokud jako kombinujem mačkaný a prázdný struny, není možný. To je absolutní jako lehkost, musí být v té levý ruce. Takže je důležitý naučit se pracovat a zase s těma svýma kytarama pro sebe. No, každá ta kytara má i nějaký nedostatek, může mít. Prostě někde víš, že úplně to jako není ono, že to tady ta poloha sedmá už úplně jako ten akord, tak víš, že jí pomůže, že prostě nenecháš jí v tom, že to je křáp, ale víš, zvykneš se na to. A kdykoliv jsem v sedmý poloze, jako to prostě udělám. A to je hrozně důležitý, takže spíš jako čekovat takový cross-check jako flageoletů s těma základníma polohama. Většinou je dobrý zkusit si samozřejmě jako flageolety, aby ladil spolu. Aby ta kytara prostě umí ladila.
lazení je úplný základ a není to jenom o tom, že to na té ladičce jako je všecko v zeleném. Prostě není. Ale naučil jsem se, nebo chtěl jsem se vždycky naučit naladit tu kytaru tak, aby u nás jsme se sladili jako spolu. Víš, co myslím? To není jenom o tom, že naladím ten nástroj a já zůstanu jako rozjebaný. To není tak. Je dobrý sladit se spolu. A součin těch frekvencí má něco dělat. A když to dělá, tak je to naladěný. A je jedno pak celkem, jestli to cítíš jako 432, jestli ti je příjemnější, jako to mít trošku jemnější, nebo vejš, co je ten point, od kterého se odvíjíme. Ale to, jestli ta kytara interně ladí, je fakt to nejpodstatnější. Takže naučit se napřed naladit tu kytaru jako samotnou, klidně bez nějaký ladičky, to je jedno, že bude celá o půl tónu níž. Ale nauč se ji naladit tak, aby ta kytara fungovala. Tak jo. No. No dobře, tak jo, tak jo. To máme všechno, no a dáme finále a... Super. Tak jo. Super. No a máme to za sebou. Tak to ani nebolelo. Nebolelo to. Já myslím, že zajímavý pro ty diváky by bylo, že děláme závěr, aniž bychom ještě začali, takže vlastně nevíme, jestli to nebolelo. Ty jsi to prásknul, ale je to tak. To mě vždycky na té audiovizuální tvorbě jako bavilo vlastně nejvíc. To cestování tím časem. Třeba přijede ten Bruce Willis a teď natočí ten závěr, jak už vyhrál a spasil ten svět. A zase odjede a teď se tam lopotěj. Vůbec neví, co se tam odnáší. To je strašně jako zajímavý. Takže obor. My teďka právě předstíráme, že máme celý. Ale já myslím, že už, já už jsem natočil 15 dílů, já už to mám zkušenost, takže... Takže už jako vidí, že to dopadlo vždycky. Že to dopadlo vždycky. Takže by to mohlo dopadnout taky dneska. Já to cítím. Dobrý. Takže dopadlo. Věřte dopadlo tomu, to dobře. A máme tady pro vás slibovanou soutěž, abyste taky z toho něco měli ještě třeba navíc. Ona teda samozřejmě má jenom nějaké časové omezení, ale tak to je, tak jdeme soutěžit. Děláme soutěž. Budeš můj ten... Budu losovat? Losovat ještě nebude, budeme jenom vnadit, na co můžu. Já bych losoval, až bych brečil. Tak jo. Hele, tak začínáme. První partner kytarové zbrojnice je... Pozor. Maršál. Wow, ne, Jolana. Ty. Jolana kytar. Wow. V Hořovicích se pořád dělají skvělý kytary. Jolana. Podporujou kytarovou zbrojnici. Můžete tady získat krásný triko i s pacičkou. Jo. Takže Jolana Guitars, první cena do soutěže. Hele, já doufám, že třeba do příště se nějaký partneři pochlapí a přijdou s nějakou pořádnou cenou. Mohli by dát kytaru, to jasně. Tak jo, co tady máme dál? Hele, máme tady, Janíček Trsátka, tak to je stejný balíček, co si dostal ty, tak to můžete taky získat. Skvělý trsátka, který fakt jako nekloužou, nylonový. Dobrý materiál udělal, fakt myslím, že normálně top světová úroveň z českých luhů a hájů. Tak tady sample balíček. Pak je tady, hele, další česká značka. Kytary Furch. Tak ty zase poslali do soutěže takový hrozně pěkný ten popruh, kožený. Škoda, že je ze zvířat. Myslel jsem na to, že tě to úplně nepotěší, no, tak nebudem toho rozmovat, já jsem si říkal, kde na to narazíme. Je to tady. Hele, tady to bude lepší, to je z dřeva. Lee Hooker, další skvělá značka česká, dělají skvělý kytarový pedály, kytary dělají taky, a mají i kabely a trsátka a ty struny, takže poslali do soutěže elektrický struny. A k tomu tady takovejhle hezkou klíčenku, Lee Hooker kytárku. Já ji mám na klíčích a zjistil jsem, že jako kdykoliv šahám do kapsy a chytnu to dřevo, že to je strašně příjemný pocit. Úplně jsem na tom závislý, tady na tom kusu jako dřeva. Tak třeba, třeba vás to potěší. Vydara poslal kablík, skvělej, takže můžete vyhrát hezký instrument cable. Třeba na nějakou kytaru, kterou doma máte. No a teďka od partnera Jasná věc, tak poslali, takový subpartner je Sony, tak poslali tady ten repráček, který jsem teďka měl šanci asi měsíc testovat doma, než jsem se dostal k tomuhle natáčení našemu, který jsme pořád odkládali.
a je to bezdrátový repráček třeba k MacBooku, počítači, můžete si pouštět muziku a filmy, nebo k telefonu, ale je to pěkně, já vám to ukážu. Tak tohle můžete vyhrát, jo? Tak to byla soutěž. Dole v popisku tady toho videa najdete odkaz, jak soutěžit, jo? Tak to se dozvíte. No takže tady tím samozřejmě děkuju všem i partnerům, kteří podporují tady kytarovou zbrojnici a třeba kdyby mezi vámi byl někdo další, kdo by taky chtěl být partnerem, tak se mi ozvěte, určitě budu rád. No. A kdybyste chtěli někdo z vás mě podpořit jenom tak, jako nezištně, tak taky můžete. Dole v odkazu najdete odkaz na Patreon, což je taková platforma, kde prostě každý může podporovat svého oblíbeného umělce nebo prostě kohokoliv a může třeba poslat třeba 50 Kč měsíčně, ale když se vás sejde víc, tak pak už to je celkem zajímavý a ten člověk pak se může tomu věnovat jakoby víc a nemusí ty prostě někde honit ty nájmy někde jinde a tak. Tak budu rád samozřejmě za vaši podporu. Tak, nebudu to rozmazávat. Kdo používáte nějaký ty sociální sítě, tak samozřejmě Facebook, Instagram, na YouTube teďka jsme, tak to. Tak se můžete podívat na tyhle webové stránky moje www.maťomyšík.cz, kde tady ten pořad, která vás zbrojnice, najdete jako blog. Takže krom samotného videa tam jsou i fotky a seznam toho vybavení a nějaký odkazy zajímavý a tak, takže to určitě doporučuji. A ty třeba, Jardo, máš taky nějaký, používáš nějaký sociální sítě? Ale používám Facebook spíš jako Messenger, že si píšu jakoby s lidma přes Messenger. Instagram používám hodně málo. Takže asi žádný odkaz super. Svoje webové stránky nemáš? Hele, svoje webové stránky nemám, ale mám třeba webové stránky projektů. Já mám ještě takový spolek na ochranu zvířat a přírody a planety obecně, jako života. Ta se jmenuje platforma8.org, tak když budete mít zájem, tak se podívejte tam. To je taková druhá polovina toho, co dělám. Je to zajímavý, jsou tam dobrý projekty, tak se můžete podívat. Tak, kdybyste si chtěli rozšířit trošku taky pohled mimo ty kytary. No tak jo, tak já myslím, že to máme všechno, asi ne. Já ti teda děkuji ještě jednou za čas, který jsi mi věnoval. Nemáš vůbec za co. No a díky taky vám, že jste se na to podívali a koukáte na tenhle ten pořád a jdem domů, ne? My teda ještě ne, my to musíme natočit. Já teda zůstávám ve studiu, ale to můžeš jít domů. Kdo ještě jste neudělali ten odběr tohohle kanálu, tak tady někde dole je čudlík, odebírat, subscribe, tak dejte, ať vám neutečou ty další díly. No a my se s váma loučíme a mějte hezký den nebo večer nebo co a mějte se krásně a hrajte na kytaru, dělejte něco, co vás baví a jdeme žít. Ahoj. Čau.